Ale pojďme k samotnému zápasu, už do scrinče. Esuba versus Glo. To nebylo cringe, pokračuje, já jsem to udělal. Ne, fakt pokračuje, dobrý to bylo. Jo, tak jo, tak jo. Takže, Esuba versus Glor, no tak máme tady Glor, kteří takzvaně dostali na zadek dvakrát. Mm. Prostě, sice proti Dynamu Echo, které teďka porazilo Esubu, jedna mapa 14-16, což předezívalo už trošičku lepší výkon od nich, ale tento nováček v první kulize tak byl pasován do role takového černého koně. Nakonec ale se potvrdilo, že platí takovou tu nováčkovskou daň tady ze začátku a dvě prohry. No ale teďka, berte, otázka na tebe. Esuba teďka trošičku rozložená. Viděli jsme blogy Smutnej, možná přiznával, že možná by mohla roli hrát trošičku ta psychická rozloženost. No a Glorek, kdy jindy by měli brát body proti Esubě než právě dnes? Když jsem se vlastně dneska bavil se Spexem, tak Spexo mi říkal, že právě styl Esuby jim vyhovuje. Ptal jsem se ho vlastně, jak on v Glor koluje, jak to vlastně zvládá, protože vlastně celý jeho život hrál spíš ty supporty nebo ty entry fragy. Taky říkal, že mu do toho SMK docela mu pomáhá v tom, koluje mu nějaké midround koly. Co se taky zmínil, že co jsem si aj všiml já, tak Šinky, jejich AWPčkař, má problémy být v nějakých situacích zas tak agresivní. Myslím, že je víc odpovědný hráč, než takovej, dejme tomu, kdybych to seřadil k Blogisovi. Blogis je spíš, bych řekl, takový hodně, že se v SUB hraje spíš na něj, že rád entry fraguje, rád si chodí otevřít svoje věci, je víc agresivní. No, uvidíme, jak tenhle zápas dopadne. Esuba, nemyslím si, že by v Esubě mělo hrát roli to, že prohráli právě tuhle BO3. Jak říkám, možná neznám právě toho hráče Savanu, jestli je to mladý hráč a určitě nemá tolik zkušeností, jak Blogis, nebo kdo tam ještě hraje, Twist a Luko. A my jsme dokonce viděli od Savany. Savana vlastně hodil jeden molotov tam v tom Andru právě na Miráži a spálil to, takže spálí jako Savana, bychom mohli říkat. Protože Savana je poušť, víš, tam to pálí, je tam teplo. No, ale fakt? To je jo, jedno, hele, necháme tvoje mozkové pochody teďka pracovat, protože my už máme připravený rozhovor, který pro vás připravil redaktor Playzone Huhy, a to konkrétně s Patrikem, s Pexem, Hamplem, z Glore, tak se na něj pojďme podívat. Já tu mám dalšího hráče z týmu Glor, tentokrát to není Šinky, ale Spexo, který vlastně má za sebou dva zápasy, ve druhém byl docela povedený výkon, ale nula bodů. Asi nemůže u vás panovat moc spokojenost, co? Aha, tak já se snažím chalanou ukludnit, přece jen jsme trošku taká novšia zostava. A tak, celé je to také nové, ale snažíme se aspoň urvat tu jednu mapu, lebo ak chceme teda hrať o playoff, tak tým lepším týmom treba zobrať aspoň ten jeden bodík, čo sa zatiaľ nedarí, ale myslím si, že si to nejako nebereme k srdcu a snažím sa chalanou ukludniť a dohrať to a hrať stále dobre proste. Určitě se ale vrátím ještě k tomu zápasu z Enterprise. Měl jsi tam třeba zpětně, když se na něco podíval, zamyslel se takhle den, dva po zápase. Našel jsi tam něco, co tě prostě mrzelo, kvůli čemu vám to uteklo, ten Ancient? A tak ono to už začalo vlastně pri Sampi, který nás trošku zaskočili tou agresiou, kterou jsem si tak zobral trošku do hlavy a použil to proti Enterprise. Na vlastně, čo aj celkom vyšlo, ta halfa byla dobrá za tečka a akože mrzí ma tam viacero věcí, já jsem tiež neurobil každé rozhodnutie dobré, ale myslím si, že ako celkový výsledok bol celkom slušný. Bohužiaľ, nedopadlo to dobré a čo sa dá robiť? Akože skúsime do ďalších zápasov to zlepšiť, no. Mne sa líbí, jak tady mluvíš o tom vedení hry, ty si tady jeden z nejmladších, no z těch mladších in-game lídrů na scéně. Jak si to zatím obecně užíváš tu roli? Přece jenom je to asi poprvé, ne, co vedeš takto celý tým? No, je to celkom zložité, lebo vlastne nemôžem sa len tak zamyslieť, že teraz idem urobiť toto ako kedysi, že som bol nejaký support a proste, neviem, dám príklad Naturala, ktorého som si teraz tak spomenul, tak bol som pri ňom niekde na sajte a kecali sme iba my dvaja, ale musím proste pozerať aj na iné sajty, musím chalanom hovoriť. Často hovorím Šinkymu, že zober si to, vy pohraj agresívne, lebo nie vždycky je tam úplný confidence, že proste on si to povie, takže musím budiť aj na druhej strane mapy. Takže hej, je to celkom zložité, ale akože keď to vychádza, tak ma to baví sice. Dobre, dá sa povedať, že nemáme zatiaľ žiadne body, že to nevychádza, ale predsa nie sú to nejaké extrémne, že nás akože zničili, takže myslím si, že je tam nejaký krok dopredu, že je to celkom OK. Máš to třeba tak, že když teďka vedeš tu hru a máš si to s čím porovnat, že individuálně ti to nepálí tolik, jak dřív, že se na to nemůžeš tolik soustředit, nebo je to spíš takový mýtus?
Akože, toto som počúval vlastne celú tú dobu, čo som hrával a niekto iný bol Eagle, že neviem fragovať, neviem a akože na jednu stranu, na nejakú tú stranu, asi to je pravda, lebo predsa len proste furt rozmýšľam aj nad inými vecami, keď niektoré veci nevychádzajú, aj keď dám pauzu, musím sa pýtať, čo sa deje na druhej strane mapy, lebo nie vždycky tú informáciu dostanem, čo teraz nechcem nejakože zhadzovať chalanov, chalani sa snažia a keď proste to funguje tak, ako by malo, že mi dávajú informácie, keď sa my všetci spolu a dávame si, že čo robia, čo nerobia, kde je ich slabina, tak je to fajn, ale hej, je to asi trošku ťažšie, že sa musím sústrediť aj na iné veci. Ono je to taky třeba z hlediska přípravy. Pokud se nepletu, tak vy nemáte úplně kouče, taky že místo třeba hodiny deadmatche, že ho se jdeš dívat na demo nebo vymýšlet věci. Áno, no vlastne je to také nejaké individuálne, že chalani si aj pozerajú dema, hlavne teda tu asi môžem Šinko vyzdvihnúť, on celkom pozeráva. A hej, tak inak proste práce a deadmatche, no. Na ceně teďka kolují trošku nějaké spekulace, nemusíme do toho úplně zavrtávat, jenom se zeptám, jestli dále pokračujete ve stejné pětici, nehodláte nic změnit a hodláte pracovat společně nadále? Ano, vlastně celou kuligu a vlastně pokud by Boh dal a hráli by jsme dobré, tak aj na mečero by jsme mali jít z takéto peťke. Věříte si, jo, na tyhle cíle nedáváte si žádné nízké? No, tak to určitě ne, ty vyrovnanější zápasy ještě len přijdu a tam si prostě verím, že to už urveme a se to prelomí. Mám úplně ten harmonogram zápasu úplně nehrál do karet, teď vyzvete navíc Esubu, pro ní první zápas budou hodně hladový. Věříte si teda i v tomhle duelu? A tak určitě není to nějaký, že zle, že hráme viacero zápasov, já si každý jeden zápas užívám. Je to ďalšia nejaká skúsenosť, pre mňa teda s in-game lídrovaním nová, pre chalanov taká nejaká celková, že stream, väčšia liga a tak. A my sa tešíme na každý zápas a uvidíme, no, jak tak to dopadne. Hodně štěstí, snad nějaký ten bod a třeba i vyhraný zápas brzo přijde. Good luck. Díky. Snad to už to vyjde. Čaute. No tak hodně štěstí Glora, snad ten zápas už to bude třeba teď proti ESUB, samozřejmě ESUB teďka na druhé straně. No ale my bychom měli mít připravenou tu první část celého zápasu a to možná pro některé vele důležitý pick ban. Takže se podíváme, co si pro nás týmy tentokrát připraví. Kejny, já tě opravdu zase poprosím o tvoji speciální analytiku k tomuhle. Tak pokud bych si měl tipnout, tak ty mapy budou vypadat poměrně stejně jak u Esuby a Eklod. Myslím si, že tam zase bude Esuba, možná pikne Ancient. A tak tady vidíme Glor, což Glor takže teda příjemně překvapili, protože Esuba je velmi, velmi sebevědomá na této mapě. Mirage bude jako další mapa, což, Huberte, ty snad což je taková defaultní mapa, oba dva týmy to hrají. A jako poslední mapa tak poslední mapa bude Inferno, pokud se nepletu. Bude to Overpass. A bude to Overpass. Takže těsně vedle netrefil, musel jsem ti to tady třikrát připomínat předtím, abys to věděl dopředu a stejně jsi to nezvá, takže bohužel i Mr. Tesař se někdy utne. Přes jménom lidí, jak říkáš. Ale jinak jsi to trefoval do černého za svou kariéru, takže myslím si, že dva ze třech, výborný tip, Ancient, Mirage, Overpass, když ty mapy vidíš, rychlej tip, kdo by mohl vyhrát tady. To by měl vyhrát teda. Já ti jenom dám tady nápovědu, protože Esuba na Aorus Matcher Tour naposled vyhrála 2-0 nad Glore a na Ancientu je porazila zrovna 16-10 Glore. Ale jsou to jiné sestavy. Ano, takže jsou to jako jiné sestavy, ale podle mě ten styl a ty taktiky, co vlastně Esuba mají, tak určitě nebudou nějak obměňovat, ale prostě do toho zapojit ty hráče, který teďka mají. No, každopádně Glor chtějí podle mě překvapit, proto si pikli Ancient. Esuba s tím nemyslím si, že úplně počítala, ale zároveň jim to jako hraje do karet. A jsem zvědavý, jak Glor pojmou tuhle mapu, co si připravili, jestli tam budou mít execute, jestli budou dobře splitovat, jak si budou pomáhat s utilitama, dobíjet si jednotlivý sajty. No, každopádně, kdo by měl vyhrát, tak by to měla být určitě Esuba, pokud nechce ztratit tyhle důležité body, protože Glor, pojďme na rovinu, nejsou úplně nejsilnějším týmem a jak už říkal Spexo, tak radši podle toho, jak teďka hrajou, chtěli by se udržet v této lize, chtěli by pokračovat v další sezóně. No, každopádně Glor můžou překvapit, ale Esuba musí jednoznačně vyhrát. Měla by určitě. Měla by. Já ještě zmíním, kdo by mohl určitě vyhrát a kdo by mohl vyhrát a neměl. Jste vy diváci, protože můžete v chatu soutěžit o hodnotné skiny, které má rád, samozřejmě jsme slyšeli i Kejny, že bez skinů se na mečer jen tak nedostaneš, protože se s nima bez nich teda hraje hůř. Takže tady máme partner squeeze, můžete soutěžit o tři velmi hodnotné skiny.
Tady je máme v hodnotě 25 000 korun. Nomad Knife, AVP Starak, Asimu, Bayonet, M9 Doppler, no tak to bude. S tím se bude řezat samo. Tohle ten Bayonet podle mě by toho Savanu, Twist by Savanu zabil na jeden nůž. Jo, takže pozor na tyhle ty skiny. Ale pozor, sbíráte, samozřejmě teď by vám v chatu měla vyskočit už anketa, máte tam jednoduchou otázku, na kterou odpovídáte v chatu, vykřičník VOT A, B, a tak dále, a tak dále. Když správně odpovíte, dostanete se do tabulky, kterou tam máte taky v chatu a určitě dejte vědět. Já nevím, kdo tam teďka vede, ale vím, že už tam někdo měl hodně bodů, tak se snažte a sledujte samozřejmě naše vysílání po celou dobu, protože bez toho jen tak nevyhrajete. To jsou bubliny štěstí pro SV. Já jsem nezajímavý, jak můžeš vidět na tomto analýz desku. Tohle jsou prostě bubliny a tohle je prostě bublifuk. No, asi bych tak, a ty tam máš, dokázal bys udělat i ten kvíz, co je nahoře na tom bublifuku, tam takhle, když ho otočíš. Ne, to je moc advanced tam. Musíš jezdit, to dělají myši, jakože hledají tu kuličku, víš? Jo, jasně. Možná, že bych to zvládnu. Ale já jenom doplním, že v Partners kvízu vyhraje i 4. až 10. místo, to méně hodnotné skiny, ale určitě pro některé z vás vítané. Doufám, že jsi to teda zavřel, aby se nám tady ten jar nevylil, protože jsem to míchal velmi dlouho. Každopádně následující duel eSuba versus Glore už by měl být připraven, takže si teďka dáme kratičkou reklamní pauzu a s našimi komentátory Shadym a Forgym u samotného zápasu. Končí. Big Shock. Shock yourself. Už se vám stane cokoliv, určitě oceníte rychlé vyzvednutí u nás v Datartu. Vše, co potřebujete, vám na prodejně nachystáme už do 30 minut od objednání. A navíc úplně zdarma. Prostě vyzvednutí rychlostí světla. My tomu říkáme Rychlart. Datart. Inspirace a tipy, na co sázet, ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Jak se zlepšit v CS-ku, ti neporadíme. Ale jak zhodnocovat peníze, ano. Víš, že můžeš efektivně investovat už od částky 500 korun měsíčně? Aby sis mohl koupit nabušenou herní mašinu nebo vlastní káru. Abys nebyl u rodičů a mohl přemýšlet o vlastním bydlení. Nebo aby s časem získal finanční nezávislost. Výhodou je začít včas. Chceš poradit? www.partners.cz. Prima cool, hlavně v klidu a nerušeně. KFC rozvoz, šťavnaté kuřecí kousky až domů. Vítejte.
Pokračujeme ďalej. Druhý zápas SUV, tentokrát proti zrejme výrazne slabšiemu týmu, a to je Team Glor, ktorý už má odohrané dva zápasy. Dvakrát prehral 0-2, ale teda nutno povedať, že neboli to práve najslabší súperi, ktorých proti sebe mali. Či slabšie týmy u nich ešte len prídu. Konkrétne 0-2 zo Sampy, hneď otvárací duel, taktiež 0-2 z Enterprise, ktorých vlastne myslím, že väčšina z nás analytikov a tak ďalej a komentátorov a produkcie favorizuje na top 3. miesto v celkovej kulige. Takže rozhodne nemali práve najľahší začiatok. Čo ma na tejto sérii fascinuje, tak je to, že si práve Glor pekli mapu Ancient, ktorú sme pred chvíľkou videli, ako si ju pikla Esuba. Přesně tak, je to zajímavý pick, který jde takzvaně v counterpick toho, co dělá soupeř, protože soupeř se evidentně na ní věří, tak proč si spiknout sakra něco, co funguje i pro něj. Ale zase Glor můžou ukázat tu svoji sílu. Už na ní taky párkrát zahráli, nebyly úplně špatné ty výsledky, ale bohužel tuším, že z toho nevzešli vždycky jako vítěz. A to je ten zásadní problém. My už vidíme celý ten mapu Ancient Mirage Overpass. Samozřejmě pokud jste sledovali poctivě analýzu ze strany, byste ho měli znát. No ale jedinou změnou vlastně oproti minulému zápasu je opravdu to, že tady máme od Gloru piknutý ten úvod. No a teď jenom otázka, bude to stačit? Esuba taky patří mezi ty favority celé ligy, takže oni zase naráží tvrdě a otázka, jestli z toho dokážou něco vykřesat. Už jenom vzhledem k tomu, že se Esubě vlastně nedařilo v úvodu, tak třeba budou takový trošku v horším rozpoložení, ale třeba taky ne, třeba si budou chtít spravit chuť a pak to bude nechutný. No, oni už práve majú ten ťažký zápas za sebou a teraz myslím si, že budú práve tak nejak možno aj oddychnutejší, idú do toho s čistou hlavou, idú do toho s tým, že oni sú jednoznačne favoriti. Sú už ale rozkecaní a tak ďalej. Kenny hovoril, že práve mu vždy vyhovovalo, keď hrali dve BO3, že na tú druhu už bol tak nejak rozkecaný a tak ďalej. Sú zase týmy, kde to nie je nevyhnutne, alebo možno hráči, ktorým to nie je nevyhnutne pomáha, že sa práve v tej prvej sérii tak mentálne a fyzicky vyčerpajú a tak ďalej, jednoducho dávajú do toho taký hype, že im potom neostávajú síly už na ďalšie zápasy. Ja som to taktiež poznal aj z pozície kouča, že mať fokus iba ako kouč, kde som nemusel vlastne strieľať a tak ďalej, kde som vlastne nad tým iba premýšľal, tak už aj tam viem, že dve BO3 v jeden deň, hlavne ako náročné BO3, tak boli na tú mentalitu dosť komplikované a uhrať to celé naozaj so 100% výkonom a nerobiť tam chyby nie je práve najľahšie, ak vôbec reálne. Takže naozaj dva tábory hráčov, ktorí sa rozdielujú. No a v tomto prípade si ale aj tak myslím, že Esuba jednoducho proti Glor bude v obrovským favoritom. Myslím, že tá séria skončí 2-0 a v podstate my skôr myslím, že môžeme predikovať, koľko kôl reálne Glor bude schopné uhrať na týchto dvoch mapách. Tak jdeme na to, minuta 35 a zase klasická akce, která přichází vhod na Bčkové straně. Šinky na Luka, Pechy na zpátek, SMK, jeden z nejlépe střílejících hráčů na straně Gloru se zase ukazuje i proti Pechinovi a je to Blogis, opět SMK, který kdyby chtěl potrhnout má slova, bere si svůj první double kill. To je naspátek, zase z druhé strany také přichází z pruha a hráči Esuby si nechtějí nechat nic uniknout zadarmo. Vypadá to, že možná ani nenechají, protože tady je úspěšný i Savara. A ten, ačkoliv má na konci Niku jedničku, tak sebral kill hned dva. 1-0, mírné vedení, je to ale obraná fáze, která vám často přinese ty lepší body. Ale to hůř, že se Gloru nepodařilo vyhrát pistol, kdy ten nenavázali na ty jednodušší kola, které by mohly padnout. Tak snad jim to přinese úspěch v těch roundech následujících. Nikdo neřekl, že Esuba není porazitelná v rámci Forsu. To zrovna ten minulý zápas asi i trošku naznačil. Keby neporaziteľná, ale tie Forsy to tam sú ešte kritickejšie často, ale aspoň teda boli na Miraži. No vidíme, že teraz toto by malo byť jednoduché kolo proti Eku. Savana, triple kill so svojím Falloutom z MP9, Blogy sa pripája so Scoutom, Pechin to ukončuje. Tento tesne vyžral pred očami Twistovi. Každopádne Esuba. No skore 2-0 a proti ním teraz už bude ale nákup. Glor, sympatické rozhodnutie, že sa práve rozhodli ísť do EK aj napriek tomu, že mali plant bomby. To začas to nevydá v tejto dobe. Ale mohlo by im to priniesť ovocie, pretože momentálne budú mať proti sebe o mnoho slabší nákup na strane Esuby. Pomalý defaultík, nikam sa neponáhľajú, čakajú na to, kde aké granáty priletia zo strany Esuby.
či budú hrať niečo agresívne, alebo ako to bude. Naozaj niekde sa Glor neponáhľajú, skúšajú to hrať výrazne pasívnejšie, aspoň do tohto kola, a možno by im to aj niečo pomôcť mohlo. Minimálne Pechinu, že vyhádzaný. A Twist s MP9 bude bojovať dokonca proti trojici hráčov, podľa všetkého prehráva hneď proti Šinkemu, hneď prvý duel, na ktorý narazil, je pre Twista neúspešný. Taktiež Luko momentálne mŕtvy, a to dokonca na druhej strane mapy. Tak Glor by sa mali veľmi rýchlo skoridovať a ísť niekde spolu, pretože toto by mohlo robiť pre nich obrovský problém. Loki ešte skúša so svojím scoutom naháňať. Jedno z hráčov Glor nahidoval Shinkyo na dva halty. Ale medzičasom tak Spexo získala pod kontrolu Bčkový side. Tento duel proti Pechinovi bude extrémne potrebný hrať. A to sa im aj deje. To sa aj deje. Taktiež Stav pridáva ďalší kill na Savanu. No a v tomto momente je to už iba Blogi v situácii 1v4. Sice Shinky má dva healthy, ale hrateľné to asi nebude. Bomba, že by bum, bum, bude bum. Len nebude. V tomto momente aj na Shinky ho vidíme, ako sa z toho trošku smeje. Každopádne Blogi svoja pozícia je jednoznačne v tomto momente odhalená. Ak ho hráči budú pikovať, tak mu dajú ešte relatívne dobrú šancu na to, aby to Blogi mohol získať nakoniec. Nie, nakoniec Samko. Predsa len tento duel vyhráva. Ale ešte sa to komplikovalo trošku viac, ako by malo. No, aj tak by si to skúsil, dobrá práca. On to mi. Môžeš, pokojne, ja ti nechám teraz slovo, užij si to. Ďakujem. Ty si doma nejak kyblík z KFCčka. Parťák, na ktorého sa môžeš spolehnúť. Wow. A nebo jako Big Shock. Game is never over. Tam by mělo být taká cast is never over. No to je úplně jedno, 2-1, pojďme na to, zatím Esuba ve vedení, ale to neznamená, že to celé dopadne tak, jak by mohlo, protože KB už tady ztrácí svůj život, Glor nemá úplně klid na své straně a naopak ono je lepší za ten útok otevírat, než si nechávat tak trošku pikovat hráče ze svých řad, protože právě tady se musí dělat nějaký. Co ti je? To je moudrost, kterou by se mal riadit podle mě každý jeden tým. Od tej toto by toto dělal moto každého jedného týmu. Ne, tak zrovna týhle mapy určitě, protože prostě víš sám, jak těžko se tady tvoří hra, pokud chceš hlavně hrát to Ačko nebo mid. Když nemáš výhodu hráče, tak prakticky vždycky tam někoho narazíš. Je nějaká mapa, na které je lepší hrát z nevýhody? Jako, můžeš překvapit na některých mapách s tím, ale zrovna tohle se vlastně neradí. A tak jako výhoda to asi nebude nikde, no, takzvaně. A díky Ford, že jsi mě podpořil, to je přesně ten parťák do jakýkoliv situace. Tak nenechám tě v tom, když už si povedal nezmysl, trvá tě v tom pěkně utopit. Děkuji. Tak mě v tomhle nech ještě další tři kola. Je to tvoje. No. Ja som ti kola, čo, to kolo jedno, čo prehralo, tak prehrali tak nejak viac menej na individuálne play, povedal by som, a teraz sa opäť pokúšajú o viacero individuálnych play-ov, zatiaľ to ale vychádza zvlášť kvôli tomu, že majú lepšie zbranie, Luko zabíja Spexa, Twist, absolútne neočakávaný, zabíja SMK do chrbta, ten už mal snáď Jurke bombu a chcel to pokúšať 10 sekúnd do konca kola. Staff ešte zabíja Luka, ale už chce ísť možno aj sejovať, ešte našiel Twista cestou. To teda chceli zabiť Twista až potom sa jej volať, ale Twist mu to nedovolil. Takže tretie kolo pre Subu, veľmi rýchlo sa vrátili späť do zápasu. Samozrejme to jedno kolo, ktoré prehrali, tak bolo takéto prekupovacie, alebo ako to nazvať, kde nemali potrebu úplne investovať veľmi do nákupu, nemali úplne potrebu prekupovať na silnejšie zbranie, zahrali to s tými SMGčkami a tak ďalej. No a Glor, jedno kolo vyhrané a opäť idú do Eka. No. Eko indeed, nemají moc co vymýšlet, samozřejmě nějaké digly si tam dokoupili, aby to měli trošku silnější, a tohle héčko bolelo, skoro 200 životů dole, podle toho, co tam dostali hráči, 150 určitě, a to bohužel zase snižuje ty šance na to něco v takovémhle roundu vymyslet. Twist to moc dobře ví, kde si zase čistí, tohle není poprvé, co vidíme Twista v triple killu proti podobnému stylu hry. Blogi se přidává proti KBmu, který jako jediný odpověděl, to nestačí, Stav je úplně sám, opět se tak nějak kouká po krásách majské kultury, ale tím to celé hasné, protože bombu asi jen tak neplácne. No a v tomu zamezí Blogis, jakožto strážce tady toho parku, a půjdeme dál. 4-1, já jsem zatím v pohodě, brání co má, ekonomiku má, působí trošku jistěji než v tom předchozím zápase na stejné mapě, až toho Spexo umřel.
Nejde nic. Spek se to vzdal. Takzvaná pauzička. Tak můžeš zkusit další reklamní blok teraz. No, teď tady nemám žádný banner. Poprosím režii. Já nevím, jak to přirovnám zase k tobě. Asi mi nic nenapadne. No, jdeme se podívat na highlighty předchozích kol, to je asi to nejpodstatnější, protože tady jsme mohli vidět spoustu dobrých individuálních akcí. Je to taktická pauza Glowru mimochodem, vzhledem tomu, co se tam dělo, tak bych se nedělal, kdyby byla ani technická. Twist, Blogis, to byly ty poslední kily, které tam přistály. No a budem doufat, že s něčím přijdou v rámci další části téhle hry, protože opravdu od Glowru potřebujeme vidět aspoň, já nevím, 6-7 bodů, aby byli v pohodě na svém vlastním piku, protože pak se jde na pik soupeře, že jo? Ale problém je ten, že my víme, že Esubo by si klidně Ancient pikla. Takže to je vlastně jejich mapa. To je právě to, čo jsem byl fascinovaný. Jakoby my jsme se o tom bavili v zápase Sampi Lore, kde právě Sampi nechali ten engine otvorený a my jsme se hned bavili, že potenciál tam je toho, že si to Glor naozaj vypichnú. Ale že či to nie je právě zo strany Sampi taký ten baitik, že hej, prostě my vám to necháme, my to máme nahrané, my si zobereme vlastnú mapu a vy tam zoberete našu druhou mapu. A vybavené 2-0, easy peasy pre Sampi. A Esuba ani nemusela bejdiť, tam ten Ancient prišiel aj tak. A to je trikrát zatiaľ v tejto líge, čo si Glor pikli Ancient. A ja si teda myslím, že je to tretíkrát, čo to bude neúspešné. No, uvidíme. Nechcem teda preskakovať, ale veľké nádeje tomu nedávam. A myslím, že ani Tipsport v tomto momente tomu nedáva veľké nádeje. No, zjistíme za chvilinku, teď nás ale zajímá, co tady vidí za naděje Spexo, který se jde projít po mapě. To byl ten hráč, který nám tam mimochodem zalomil hnedka na spawnu, jak kdyby se mu nechtěl jít dál. Kolo s číslem 6, slušně rozjeto i pro Pechina, který se pomalinku tady láduje dopředu. Hledá první příležitosti, jestli to zase hraje trošičku proaktivně, nechce být úplně pasivní, protože i tenhle způsob na téhle mapě je potřeba aplikovat, nebo žrát prostě jenom čistě zataženě a reagovat na to, jestli to bude pořád okolo Bčko. Ale něco trošku pozměnit, hlavně v tom, co tvoří soupeř. Pechin se dostává kákačku. Tohle stav slyšel, on to očekával, taky na to byl připraven, ale bohužel možná to trvalo až moc dlouho na to, aby stav zareagoval včas, tak kdyby byl trošku rozhozený, že to přišlo tak pozdě. A teď vymýšlečka od Gloru. Zatím ale nemůžu říct, že bych od Gloru viděl něco, co by mi přišlo vysově sympaticky teď v rámci takového kola, kde by to bylo úplně jednostranný, že OK, we are going A a budeme tam mít super exekuci. Nic takového, prostě je to takový halabala náběh většinou a na to jsou esobáci dobře připraveni. Tam to chce opravdu přijít s něčím navíc a nebo aspoň s tím, co rozdává šinky, SMK, staff a tak dál, prostě ty rychlé hlavy v jejich podání, protože oni jsou dobrý aimeři. Tohle ale je pohodlný aim od Twista, který zatím vypíná prvního z nich, SMK leží na zemi, hodně velký damage, dostává šinky. Další nepříjemná střela mohla přijít i z druhé strany. A tři hráči nastakovaní na jednom místě a vůbec se nemůžou posunout dopředu v posledních 10 sekundách. Tohle jsou problémy na straně Gloru. Hráči by si pro ně prostě jdou a podívejte se na to. Deny jakéhokoliv možného plentu, Savana, Blogis. No, takhle tady cestu úplně vidím. Ako hovoríš, nič špeciálne, nič, čo by stálo nejak zareť, zatiaľ zo strany Glory neprišlo, to nie je ani že defaultná hra, povedal som, že to ani nie je akoby taká defaultná hra týmu na úrovni Tipsport prvej kuligy samozrejme. Vlastne chýbajú tam aj nejakí lurkery, hrajú, nie že do poslednej sekundy, ale viac menej hrajú pasívne, čakajú, kedy ich Esuba vyťahne a Esuba aj keď niečo vyťahne, tak vlastne dostane sa na pozície a ďalej to už neťahá zbytočne. Teraz tu je dokonca štvorica hráčov agresívna na bečku, ale Twist úplne osamostatnený na Ačko, on sa ešte získava prvý kill. Získava druhý kill. Tretí kill nezíská, pretože vyťahol do rúk Smoke. Toho stalo život, stav si po neho prišiel. Ale medzi tým Savana, ktorý už je taktiež na blízko a hlavne aj rýchla rotácia, aj sú by
Myslím, že Glohor nie umožní získať ďalšie kolo. Stinky má teda v rukách Vipo. To by mohlo niečo malo pomôcť. A aj pomáha na Lukovi, to je prvý kill. Stav smogu pred Savanou. Savana však využíva to, že smog trošku bol práve horšie pre Stafa. No a každopádne Spexo, tu je posledný hráč, ktorému navolkoval blok do crossu. Spexo by teraz mohol byť hrdinom predsa len, ale Pechín získava tento duel. Nakoniec je to 6-1 pre Jesubu. Kolo, ktoré som neočakal, že bude až takto napínavé možno do poslednej chvíli, tak nakoniec predsa on Glor to dokázal ešte trošku zdramatizovať, ale Jesuba si po tú výhru nakoniec prišla. A myslím, že hlavne Gloru dosť pomohlo to rozhodnutie Jesuby, že hrali 4 hráči dokonca na bečku, Twistam bol úplne osamostatnený a v takej kritickej situácii, kde by mohol ešte, myslím si, že bez nejakých väčších problémov získať ďalšie kill, tak si dobral do rúk Smog a Smogom sa síce zabiť, da, ale hráč proti vám musí mať tak jeden held, musíte ho trafiť. No. A zatiaľ čo platí, tak Glory jednoducho čaká, proste oni sa postavia na miesto, oni nejdu proti tým esobackým granátom, oni sa boja hrať na začiatku kola. To je myslím, že jedna z tých posledných vecí, na ktoré Glory teraz strašne trpí. Že u Eklotu sme videli ako, aj napriek tomu, že vedeli, že príde na Molotov, príde Hečko, príde Smog a ďalších 100 granátov od Esuby, aj napriek tomu, oni boli ochotní isto challengeovať, to je proste niečo také ako Inferno a Banán. Sú týmy, ktoré to nechávajú úplne svojim oponentom a sú tými, ktoré jednoducho pôjdu do toho challenge, aj keby majú dvaja hráči prísť o 50 HP, tak jednoducho budú mať pozíčku pod svojou kontrolou a nebude sa diať to, čo sa deje vlastne teraz. No, jdeme na to. Je tady první akce a tá bude asi rychlá. Pechin tady má zase úplne jednoduchý postup k těm killům. Spexo, SMG, KB mu tam skákali jeden po druhým přes smoke a na tohle se reaguje relativně jednoduše, když máš pevný aim a to Pechin rozhodně měl. Teď poslapuje za zbrané soupeře, zkouší tam další prefary, stav pořád nejádne se dostat dopředu, už byl zpozorovaná i tady Pechy nesal, že i Stafa se dokázal pohlídat a zatím opravdu od Goru mi to prostě přijde takový jak kdyby bez nápadu a to mě trošku mrzí, protože prostě pár zápasů odehráli, zrovna tato mapy si to mohli vyzkoušet a už tam to vypadalo daleko pozitivněji v jejich podání, mně se docela i líbilo, co tam dokázali tvořit. Ale tohle je málo, tady nepřichází nic navíc, Esoba úplně klidně sbírá prostě 7. bod. A i přesto, že tady máme teda dominantní skóre, tak si Glor berou taktickou pauzu, aby něco změnili. A já doufám, že s tou změnou opravdu přijdou i kola, které budou vypadat trošičku jinak. Protože jinak z toho můžou být akorát vlastní problémy. Třeba i jednoduchý rychlý zápas pro Esobu hnedka takhle na skružení, po tom, co se jim nepodařilo úplně uvést do začátku celého tohohle dění. A zase na Glor si vždycky musí dát pozor, opravdu borci se umí někdy neskutečně naštvat a to, co tam potom předvádí SMG a spol, bývá problém pro nejeden tým a můžou být i takovým malým překvapením. Jenomže prostě za mě zatím je to tým víc o tom individuálním skillu, než o tom týmovým pojetí. No jdeme dál, kolo s číslem 9, tentokrát už tam je nakoupeno, 3 AKčka v rukou KBO, Stafa, Spexa a SMG, z druhé strany AWPčko, které bere do rukou Blogis. No ale i Jauk pro Twista, kterým už tady dokázal čistit kolikrát jednuše Ačkový stup, Ačkový main. A to je jeho pozička, kterou má velice rád a nemyslím si, že ji bude tyko měnit. Takže schválně, kde se uděje další velký souboj, hráči Gloru se totiž rozebíhají tak nějak všude možně. Možná spíše k tomu Ačku, tady bude dělat malinký bordel Spexo. A vypadá to na rychlejší postup, tady se rozhodně nebude chtít mazat úplně s časomírou. Takže Twist bude opět v akci, opět v šanci. Šinky kontrolující své kolegy přes rameno. Ten postup přichází právě teď. Opravdu všechno stojí na Twistovi, protože tady není žádná další podpora. Esoba získala informace na midu a musí se rychle stahovat. A teď už i Twist by měl být připraven se zbraní v ruce, což se neděje. Stav nachází jednoduchý kill. Teprve až Blogis si tady našel svoji cestu k tomu, aby se našel rychlou střelu na jednoho z nich. Byl to KB, teď to schytal Shinky. Přichází další kill SMK k zemi. A bohužel, přestože Glor tady byl relativně rychle, tak si vůbec nic neudělali a teď už je pozdě. Stav bojuje v 1v3, už 2 killy má, ale to stačí nebude. Byl to Blogis, který si připsal 4 fragy v tomhle kole, 8-1. Hrozně snadno odraženo. Ještě mi ta hra Glor připomíná teraz? Neříkej, že ne. Ne, ne, tak já to nedám, jako hrozný, to. No, to ti jakože přijde jako něco skvělé a ukážkové, alebo... To ne, ale prostě NIP to zahrali ještě hůř a to už je co říct.
Ako dobre, je pravda, že sa odajme vymyslel ako tým jedna tým neočakával, no. Ale zatiaľ, Glor, tá hra sa mi vôbec nepáči. Ja neviem, či to je strach, alebo čo ich brzdí teraz, ale... oni postavia sa niekde pasívne, čakajú vlastne aké granáty a čo vlastne Esuba urobí. Esuba nerobí nič, pretože Esuba iba čaká. Ináč ďalšie jednoduché kolo pre Esubu, samozrejme, to není easy. Glor čakajú, čo urobí Esuba. Esuba nerobí nič, alebo vlastne aj keď Esuba niečo robí, tak ako v predošlom kole, tak Esuba vyťahla Bčkový site v 4 a Glor medzi tým boli v 4 na Ačku, alebo pripravený ísť Ačko. Tam bol jediný twist a myslím, že keď som to dokonca dobre videl cez X-Ray, tak flashe, ktoré tam leteli dva, nepreletel ani jeden, takže twista nemalo čo flashnúť. To boli proste dva failnuté flashe. A toto je snáď konečne prvý rýchlejší útok, ktorý bude smeroval smerom na mid a tu je Blogis, ten má ešte podporu ďalšieho hrača, ale Blogis sa to tam nevili. Blogis, dokonca triple kill. Jednoduchá práca, ešte Pechín príde z caveu agresívne a ostáva nám už iba z Pexo, tak to bolo opäť rýchlo vyriešené kolo z pohľadu Esuby. A vlastne ešte to som chcel, že aj keď Glor už náhodou výjdu na nejaký site, tak vlastne na tom site taktiež nevedia čo urobiť. Na Ačko boli už niekoľkokrát pustení, pretože Suba hra výrazne agresívnejšie Bčkový site, alebo teda vo väčšom počte. Viackrát sme už videli twista úplne samého na Ačku. A aj keď tam twist napríklad zomrie, tak jednoducho Glor nie sú schopní urobiť nič viac, nie sú schopní ísť agresívne dopredu, nevedia si získať pozície po svoju kontrolu, ale vlastne postavia sa na miesto a čakajú, čo bude robiť Esuba, ako to bude Esuba retakeovať. Pritom Glor nemajú ešte ani plant, ale už čakajú na nejaký retake, už majú v podstate afterplantové pozície. Takže naozaj zatiaľ to nevyzerá ako mapa od týmu, ktorý by si tú mapu pikol. A snáď sa teda aspoň na tieto posledné 4 kola niečo zmení, hoci, no, to nevyzerá dobre. Ďalšie nepríjemné hečko, ktoré priletelo, tých hečok, tých granátov, dneska vidím extrémne množstvo, ktoré dáva takto luxusný damage. Zvlášť Eklo tu sa tu darilo na Miraži v tých posledných snáď 4 kolách. Mne tady jenom škoduje, že proste fakt tady není nápad, něco, co by to mělo změnit. To Pechin úplně jednoduché triple killy, rukou pokračuje na Shinkyho. Ani prostě po té emailové straně se tady kluci zatím neprosadili tak, jak je známe, ale to už začíná být opravdu velkým problémem. Hlavně SMK, který často bývá opravdu tím top fragerem jeho týmu, tak zatím se tady potácí s trojkou a nenašel si tolik příležitostí. Shinky a spol nejsou úplně spokojení a já si myslím, že už trošku tuší, že tahle mapa asi úspěšná nebude a spíš se budou zaměřovat na to, co nás bude trápit v následujících okamžicích, protože tam přijde teprve epic soupeře, bude to Mirage. Na něm Esuba nehraje špatně, ale neřekl bych, že to je prostě nejlepší pick, který si můžou zvolit, že určitě budou mít mapy, které dokážou zahrát o něco víc takticky, víc s klidem. Takže je to jako taková hozená rukavice, ale jak říkám, pokud to bude v podobném průběhu jako teď, tak věřím tomu, že budou schopni zakončit tohle utkání poměrem 2-0. Tam jde spíš o to, co nám Glor předvedou. A já si myslím, že pořád se můžou zapojovat o dobré skore na téhle mapě. Těžko už asi o nějakou rychlou otočku a ukázání, že opravdu vědí, prostě teď zvolili mapu Ancient. Minimálně si ale můžou dobře potrénovat. Není to poprvé, co jí hrají. Opravdu tuším ve všech zápasech, které se hrály, tak volili právě tuhle mapu jako tu main. A z toho můžou získat prostě zkušenosti. Neříkám, že musí proměnit hned, protože evidentně to tak nefunguje. Ale doufám, že samozřejmě časem se z toho nějakým způsobem poučí. Bogis na Spexa. Jednoduchý frak, který přichází. Žádný ripik nepřichází. SMK stav, to jsou další dva killy. Teď už je tam konečně velká naděje na to, že uvidíme i druhý bot. Twist kontrolující site. Nemusí asi ani reagovat, a Savana už mu tam padlo z druhé strany, ale zase na druhou stranu chce saveovat. Vzhledem tomu, co se děje na serveru, bych věřil tomu, že si zkusí prostě zastřílet a nebude to řešit. Blogy má 16 000, Pekin 15, Savana 11. A Twist potřebuje, no, plienky. Tak jako, furt tam rezervy něco bude, ale jasně, no. Jako, no, za takového skóre si myslím, že keď to je v podstatě už posledné 3 kola a majú takú finančnú rezervu, tak ja úplne nevidím dôvod, prečo to saveovať, no. Samozrejme, keby bola iná ekonomika, tak nepoviem ani slovo, ale... To je to proste také, že tak... Ešte navyše, keby on pozabíja nejakých hráčov v týmu Glor, tak si myslím, že im by to extrémne uškodilo, kdežto SUB twistová smrť, aj keby nezabije niekoho, tak by neuškodila vôbec. Jedine, keď tak by chcel zachrániť svoje KD, ale... To si nemyslím, že bol práve tento prípad.
No to je jedno, každopádne Glory aj tak získavajú druhé kolo vo svoj prospech. Ezuba samozrejme bez problémov dokupuje. Double up setup, Blockist a Twitch, Twist. Ktorí idú v tomto momente do toho double up setupu. Opäť raz Glor, 4 hráči pri sebe, to vidíme, myslím, že stále, do toho každé kolo sú 4 hráči pri sebe. Jeden, ani nie že lurker, ale neviem, či ten hráč má odchytovať hráčov, ktorí bežia do hrbta. Tieto hečka sú extrémne nepríjemné, ja by som potom poprosil tabuľku, nech vidíme ten damage, ktorý už celkovo Esuba rozdala s granátmi, lebo toto je mi príde neskutočne, neviem sa na čo práve. Tu vidíme Pechy, veľmi dobre odchytáva aj boost. Potom teda aspoň pokus o boost, ten bol zneškodnený o mnoho skôr, ako vôbec Spexov vyskočil hore. No a opäť raz, Glor čakajú a čakajú a čakajú. Teraz nám prihodí Smoke, ktorý jednoznačne, ktorý odhalí to, kam bude útok Glor smerovať, takže vlastne 4 hráči SUB už sú pripravení na útok smerom na bečkový side. Blokis ešte síce misuje hráča do chrbta, ale to absolútne musí ničomu vadiť a možno predsa len, že by áno, tak nie. A už som si chvíľko myslel, že by to predsa len Glor mohli získať, ale Blokis na druhý pokus sa nepomýlil, rovnako tak na tretí. A čakám. No jede to, jede to. Vidíme ten damage, ten damage s granátmi, ktorý už sebou mal. Uvidíme, fakt zaujímavé, lebo myslím, že tam minimálne 4 kola snaď. 3-4 kola. Sme videli, ako od SUV prišiel nejaký granát a ten granát tam poslal neskutočný damage. To proste... Vlastne, z produkcie si máte tabuľku, klidne nám ju ukážte. Myslím, že niekto za 400 HP snad niekto tam bude mať už naskladaný ten damage. Nechce sa im, sú líny dneska. Tak ďakujeme, my budeme pokračovať v castu, 15. kolo, KB Laluka. Tam aspoň vzniká nejaká ta šance, že by si Glor mohli přečíslit svého soupeře. Ale to musí pokračovat i Shinky, kterému se to podařilo. Tam tuším, že i Twist poslal střelu, protože na Shinky zbylo 17 životů. Takže trošku unlucky Twist. Byl asi rychlejší v té reakci, nicméně. Kill to nepřineslo. A teď je tady na řadě Blogis, který je samozřejmě už hodně při chuti, ten musí tady dělat, co chce, vidět tohle ten zápas, který ho prostě opravdu chce nakupnout a hraje si. Někdy by to byl nějaký facetík, chodí si pro ty killy a taky je nachází, trefuje to, co má. To co se mu nedržilo proti Dynamo Eklo, tak tady prostě padá na jedničku a hráči Glor jsou trošku zaskočení v tom tempu, které přichází od soupeře. Tak ho zkouší zpomalit, teď vidíme ten přesun většiny z nich směrem káčku. Ale jo, jestli by to jisté, jestli by Blogis teraz opět raz agresí na pozici a mohl by odkytovat nějakých hráčů. Ale nevychádza mu timing, toto je škoda pre Esubu, každopádne aj tak Blokis už potvrdzuje svojim dvom spoluhráčom, že to bude útok smerom na Bčko. Pechín zabíja prvého hráča, nezabíja nikoho ďalšieho, ale stále je tu Savana, ktorý to veľmi dobre má nabejtené, proste sa má dvojitú hráčov na tomto site, mohol by získať double kill, získava 20 sekúnd do konca kola, netuží zatiaľ kde je Spexo a či ho bude dočakávať, že ide do krku, a toto je smola. Spexo nakoniec vychádza mu perfektne lurk, takže tretie kolo, tam na stranu Glor bude, ale to je tak málo. No, odrozprávame sa o tom viacej potom po reklamnej pauze. Hra nikdy nekončí. Big Shock. Shock yourself. Ať už se vám stane cokoliv, určitě oceníte rychlé vyzvednutí u nás v Datartu. Vše, co potřebujete, vám na prodejně nachystáme už do 30 minut od objednání. A navíc úplně zdarma. Prostě vyzvednutí rychlostí světla. My tomu říkáme Rychlart. Datart. Pohodička, televizka, prima cool, hlavně v klidu a nerušeně. KFC rozvoz, šťavnaté kuřecí kousky až domů.
Pokračujeme ďalej. Jedna z vecí, ktoré Blogis v rozhovore po zápase s Ekotom povedal, bola, že možno práve tým, že to sú ešte len úvodné zápasy, že to bol ich úplne úvodný zápas, tak nemali ten komfort, ktorý by mali mať. Báli sa možno robiť nejaké tie individuálnejšie play a viacej to challengeovať. A teraz nám Blogis ukazuje, že keby takto viacej challengeoval proti Eklotu, možno by to dopadlo inač. Možno by tam bolo viacej killov na stranu Esumu, čo by urobil presne ten rozdiel, alebo tam nie len konkrétne u Blogisa, ale u viacerých hráčov, ktorí by možno robili tie individuálne play. Každopádne 4 kola delia Esumu od toho, aby získali map pick svojho oponenta. Určite to budú chcieť ukončiť čo najrychlejšie. Prvé kolo budú smerom na bežkový site. Ten už, dá sa povedať, je v tomto momente pod kontrolou SUB, pretože dva smogy sa zamezia kompletne celú víziu hráčom Team Glor. Opäť raz útok cez flash smerom a sense bola, zatiaľ to vychádzalo úspešnejšie pre Glor, pretože stav získava hneď 3 killy. A zrazu z ničoho nič ostáva posledný Luko v 1v4 situácii. Bomba má ešte nejakých 20 sekúnd do vybuchnutia, ale Luko so svojím Glockom bude musieť cinkať hlavy a nesinka nič. Šinky nakoniec príde po posledného hráča žijúceho na strane Esuby. No a útok, ktorý sme ešte také dve mapy dozadu videli proti Eko, ako fungoval úplne perfektne proti zbraniam, tak teraz nefungoval absolútne vôbec. A ešte raz mohli vidieť ten Staffov play. Je samozrejme stav dobiehal, takže on nemal flash, on nebol ten jeden z tých zaflashovaných hráčov. No, bude to soul. Glor, čo ďalej? Tak, bude to soul, což znamená, že tady se začíná rýsovat čance zase na nějakou tu stopku, aspoň pár kol. A aspoň se rozehrát do další mapy, to je účel, který teď musí minimálně za Glor fungovat. Uvidíme, co KB. KB, kdyby věděl, kdo se nachází za tou zdí, tak to možná probetonuje i skrz tohle. Ne, samozřejmě on čeká jenom na to, až mu přijde první edice toho náběhu. Minuta 20, spousta času, hráči Esuby volí spíše to Ačko, kde budou chtít pokládat. Tady nejde o nic jiného, než se prostřílet přes 1-2 a pak tam někam plácnout a splnit si ten úkol. Všem ty dva kily by byly vlastně luxusní. Nicméně to KB, který už aj teraz můžeme vidět ten rozdíl, co robí Esuba a co robí Glor. Esuba, 4 hráči čakajú na mieste a ten posledný lurker hrá. Blogis už sa dostal dokonca až na CT spawn. Blogis získava teraz kill na Spexa, ten však rotoval z Bčka, takže stále traja hráči týmu Glor sú na Ačkovom site. Čo by SUB mohlo urobiť obrovské problémy, tak sa presne aj deje. Všetci 4 hráči sú už momentálne mŕtvi, teda všetci 5 hráči sú už momentálne mŕtvi. KB síce iba jeden kill dal s Famasom, ale ďalšie 2 poslal s USPčkom. Plant teda absolútne nebude na strane SUB. Blogy s tým, že kupoval scout, tak teraz nebude mať najlepší nákup, ale sú tam 4 kalachy na strane Esuby, takže to by stačiť na víťazné kolo mohlo. Zatím ano, ale teď práve přijde asi i nejaká tá pořádnejší strategie, utility je tam relatívne dosť, sú tam flashe, všechno možné, otázkou je, kde sa Glor dokáže podržať, aby náhodou neprišli o svoje hráče až moc snadno. Blogy tady dostáva malinký boost na smoke, který malé neúspěje, protože hráči Gloru nejdou do takové agrese, jako právě oni sami aplikovali v té první polovině. Hrají to daleko pasivněji, spíš ze sajty a dokonce 3 už vidíme přímo na tom Bčku. Takže je jasné, že na mapě nám může dávat trošku indicí Shinky, který by se měl jako první střetnout se soupeřem. Teď už potkal Blogy se, naštěstí to neodnesl s poslednou hlavou, ale je tady i Savana, který mu pomáhá. No a nakonec z toho tady opravdu open frag bude. KB potřebuje zavolat podporu, to Bčko se pomalinku rozdělilo, ale zatím to zvládá dobře. 2 rychlé killy, které přišly na Blogy se, obrovský damage, 4 životy, které mu zbývají, dělají opravdu velké problémy tomu postupu samotnému. Přesto je to Savana, který nachází další skillu, Spexo naštěstí bere 2, Pechiny Blogy spadly jeho rukou, Savana pokračuje, další pěkná hlava na Spexa, už mimochodem 3. kill v jeho podání. Zkouší klačovat všechno pro svůj tým, že by to byl první ace, který bychom tady viděli. Všechno je možné, protože 4. frag padá jeho rukou a Savana se to rozděluje správně, jde do dalšího souboje a tady nachází SMK, je to tam. Ace od Savany znamená 13. bod pro Esubu a Glor ani takovéhle kolo neudrží a to už je problém, který asi bude znamenat jasně, že do téhle mapy už nemůžou hledat prostě nic jiného než tu spruhu. A Savana spokojený, naprosto spokojený na kameře.
20. Ne. Jako asi výrazný rozdíl proti tomu, ako sme ho videli hrať tú prvú mapu. Čo zase naozaj, nejaká nervozita a tak muselo byť. Lebo to je naozaj extrémny rozdiel, a nielen teda teraz, ale aj v zápase proti Eklad, tak na druhej, tretej mape už to vyzeralo úplne ináč, ako na tej mape prvej. Kde si trošku možno potreboval zvyknúť na tempo, kde si musel uvedomiť, že to tempo je výrazne rýchlejšie. A keď bude niekde na nejakej pozícii iba stať, tak jednoducho Nubik ho outpikne a tak ďalej a tak ďalej. A vlastne každý hráč ho Eklad ho dokáže ešte outpiknúť, pretože jednoducho je to naozaj skutočne iné tempo ako v tej druhej kúde. A myslím si, že svoje o tom vedia aj hráči tímu Glor, ktorí práve sú najnovším prírastkom v prvej kulíge vďaka tomu, že predošlú sezónu vyhrali. Urobili síce super prekvapivú prácu na Mečer Tour, ale momentálne to nevyzerá, že by dokázali urobiť niečo viac minimálne nie na prvej mape proti SCB. Šenky z ničoho nič. Posledným žijúcim hráčom tímu Glor SCB 14. kolo momentálne získava pre seba. A to už budú chcieť určite dokončiť. Glor sa pozrieme, ešte idú do nákupu. Aj s VIPom, ale verím, že SUBA vyťahne nejakú jednoduchú taktiku, ktorá im toto kolo dokáže získať a dostanú sa k webpointu a budú si ukončiť čo najrýchlejšie a v podstate vymazať celý ten delay, ktorý nám oni práve vytvorili v zápase proti Eklad. No, Denianity Smoke aspoň do nejakej miery tak snad to přinese dobrou pozičku SMKovi. Ešinky otevírá na blogy, se dobrý open přichází a hráči Gloru se zase můžou trošičku sklidnit v tom defenzivním tažení. Není to ale ještě nějaká významná výhoda, ale SUBA vzhledem tomu, jak je teď nakupnuta na to sbírat si killy, tak má pořád velký potenciál na toto i přesto prorazit. Tady trošku countru. Přesně to, o čem jsme se bavili, že za útok je asi lepší být ve výhodě než v nevýhodě, že jo, 4G. Ale třeba teď to SUBA víc nakopne, víš co, ostatní blogy se tady vyžral nejvíc skillů, tak by to mohli pozbírat ty ostatní. A nebo se pletu. Spexo na Luka, 3v5, která ale pořád ještě není u konce, Twist nachází Spexa v tom off angle, jenže neukázal nějak využít. Savana si zase pomalinku čistí. Další postup směrem k Ačku. Ale hráči SUBA nakonec nevolí čistěáčko, jdou si spíše tím midem podívat za záda soupeři. To míří Šinky. Přesně očekává tuhle pozici, že by mohla být lurkována jedním z hráčů a tím by měl být Pechin. A pokud půjde dopředu, tak by měl ztratit život. Tam opravdu je to hodně těžko řešitelná pozice. A myslíte, že tam... Proč se takhle tři hráči čekují jenom ten midáčko nikdo? Tohle postup zadarmo nasadí, takže jsou z toho sami SUBáci zmatení. Bomba se pokládá. 3v4, pozice dány, Twist nachází kill na KBho, další kill od Savany. Tohle se mi nelíbí, tohle Glor úplně nevychytali. Oni se fakt rozhodli bránit ten mid až moc silně, tam tři hráči koukali do jediného průchodu a místo toho, aby si bránili Ačkový site, tak dovolili soupeři naprosto bez problémů položit a rozestavit si pozičky. No a teď už nemůžou nic dělat. Dvě vypa save. 15. bod pro SUBu. Ne, takhle to nepůjde. Glor tady těžce ztratili tu příležitost nějakým způsobem překvapit v tomhle duelu. Protože když Ancient nevíde, tak já ti říkám, nebude to moc lepší na další mapě. SUBa je při chuti, je to vidět. Pěkné exity, ale co k čemu? 15-5 je prostě dominantní výsledek. No a možno právě na druhé mapě to bude lepší tým, že už pojedu naozaj do mapy s tým, že nemají čo ztratit, jednoducho buď prehrají a mají vydolené, alebo urobí zázrak. Takže toto by ich ešte mohlo potenciálne držať, ale naozaj tu je možno aj nejak tých malo individuálnych playov, na ktoré sme u nich boli možno zvyknutí, či už to bol Spexu alebo SMK, tak za tej stranu tam žiadny individuálny play neprišiel. A teda možno práve na Mečer Tour, keď sa nemýlim, tak Spexu bol iba ako náhradník. Neviem teda, či bol ako in-game leader, to možno by sa po zápasovom rozhovore mohlo niekto opýtať. Našej analytickej dvojice. Každopádne teraz je tu pokus SUBI o ukončenie tohto zápasu. Prvý hráč si sa mŕtvie na ich strane, ale bomba už je plantnutá a bude to musieť byť retake bečkového sajtu. Blogis pozera do chrbta, kde mu o chvíľku príde jeden hráč do krosu. Blogis to zatiaľ netriafá. Každopádne medzi tým ešte Šinky získava kill na Pechina. Blogis stále bojuje. Aj, nakoniec dokonca do chrbta z T-spawnu prichádza Samko a ten prichádza ešte aj s ďalšími dvoma hráčmi, tak situácia sa úplne otáča. CTčkari budú retakeovať z T-spawnu dokonca vo štvorici a dokonca hneď čo hráči
Luko, pusha full out. No. Dokopy 3 killy. Vybavené. Máme koniec. Stav síce zabíja Luka, ale defuse tu určite neprebehne. Ešte Šinky síce zapol bombu, ale toto je vyriešené. 2v5 situácia, ktorú nakoniec dokázal Esubar úspešne dotiahnuť do víťazného konca na tejto mape. Glor bez šance, bez nároku niečo urobiť, to bolo až príliš jednoduché pre Esubu, by som povedal, ale hlavne ten herný šiel, ktorý Glor zvolili, mňa naozaj. Teraz mám zaujímať, že či to, čo sme videli na mečer tour, že čím to bolo spôsobené, že ten tým prišiel, nie že vyhral lepšie tímovo, to sa určite povedať nedá, práve že som povedal, že vyhrali výrazne lepšie individuálne a že vlastne dávali priestor tým individualitám. My sme hovorili o Samkovi, hovorili sme o Spexovi, čo sú dvaja určite najskúsenejší hráči, teda Spexov by far z tohto týmu najskúsenejší, pretože on má skúsenosť s rôznymi lankami, on hral predsa len v týme napríklad aj s Ečkom. Takže to je hráč, ktorý má z toho týmu ďaleko najviac skúseností, ale príde mi, že tam mali hráči na mečer tour výrazne viacej individuálneho priestoru, kdežto teraz sa snažili hrať možno až priveľmi tímovo a to im absolútne vôbec nevychádzalo. No, ja som tady sám překvapen, tohle bol až dominantní výsledek, opravdu Esuba si prostě zahrála to svoje, nebyl problém, Glor opravdu nepřišli, dá se říct, s ničím, opravdu tahle mapa se mi od nich nelíbila, to jsme viděli už dvě, které na Ancientu předvedli, takže doufejme, že si spraví chuť na Miráži, která bude následovat, o tom asi víc. Dobře, čtyři, je to dost možný, že už proběhlo kol víc, než si sám pamatuju, ale co je jasný, Andres vám k tomu řekne víc a ti mám asi zhrnout, co tam bylo za tu největší chybu, jestli to náhodou nebyl samotný pick. Inspirace a tipy, na co sázet, ti přináší Tipsport. Největší komunita sázkařů. Jak se zlepšit v CS-ku ti neporadíme, ale jak zhodnocovat peníze, ano. Víš, že můžeš efektivně investovat už od částky 500 korun měsíčně, aby sis mohl koupit nabušenou herní mašinu nebo vlastní káru, abys nebyl u rodičů a mohl přemýšlet o vlastním bydlení. Nebo aby s časem získal finanční nezávislost. Výhodou je začít včas. Chceš poradit? www.partners.cz. Ať už se vám stane cokoliv, určitě oceníte rychlé vyzvednutí u nás v Datartu. Vše, co potřebujete, vám na prodejně nachystáme už do 30 minut od objednání. A navíc úplně zdarma. Prostě vyzvednutí rychlostí světla. My tomu říkáme Richard. Datart. Nikdy nekončí. Big Shock. Shock yourself. Pohodička, televizka. Prima cool, hlavně v klidu a nerušeně. KFC rozvoz, šťavnaté kuřecí kousky až domů. Neomezená data si teď může dovolit opravdu každý. Už nemusíte hledat nejbližší Wi-Fi ani hlídat čerpání dat, protože limitům je u nás konec. Buďte neustále ve spojení se svými blízkými díky novým neomezeným tarifům od Vodafonu. Yeah.
Tak Suba se probrala a mapa Ancient jde na její stranu. 16-5, takovýhle výsledek tady máme po první mapě. Glore tedy dál proplouvá s touhletou soutěží celou 10. Tipsport Kuligou. Zatím nic moc výkony samozřejmě až na tu jednu mapu proti Eklotu, ale třeba se ještě spraví, protože samozřejmě Ancient je docela oblíbená mapa E-Suby. Teď nás bude čekat Miráž, jestli tam aspoň trochu více bodů přidá Glore, to uvidíme. Kenny, jak se ti to líbilo, ta celá hra? Já si myslím, že E-Suba začala velice kvalitně za CT stranu. Dokázali měnit setupy, neustále byli dynamický, dávali agrese a získávali piky, vždycky stáhli. Tato mapa jim prostě sedí a bylo to znát i proti Eklo Dynamo, což na druhou stranu je pro mě teda zase znovu velkým překvapením, proč Glor si vlastně pikli vůbec tuhle mapu, ale je dost možný, že prostě špatně začali, nevycházely jim taktiky a právě ta E-Suba dokázala rozbourat ten jejich default a tímto si právě připsali tuhle mapu. A je taky dost možný, že už jsou rozehraní a jsou trošku, bych řekl, naštvaní, že prohráli proti Eklot ve třech mapách, což je může taková motivovat. Taková ta zdravá motivace, to určitě. Zdravý naštvání určitě tady bylo potřeba. Já připomenu, že na Aorus Mature Tour se tyto dva týmy sice v jiném složení, ale samozřejmě týmy zůstávají stejné, E-Suba a Glore setkali. A na mapě Ancient to bylo 16-10, takže tentokrát je pro Glore ještě o něco horší zápas tady, ale E-Suba tady hrála přesvědčivě a jak si už říkal, tam asi ta roli hrálo hlavně to rozehrání, vlastně hráči vypadali velmi rozstřílení, až se mi z toho vlastně zamlžely brejle, jak to bylo rychlý, ale trošičku jsme se aspoň posunuli dál v programu a máme to zrychlené. No a vlastně, když se přesuneme k té druhé mapě, mapa Mirage, myslíš si ty osobně, když jsi tak koukal na tu první mapu, že se tady může něco zlomit na té druhé mapě, nebo E-Suba bude vlastně pokračovat v tom nastoleném tempu a nedá vůbec Glore čuchnout? Těžko říct, protože neviděl jsem úplně pořádně všechno od E-Suby, co dokážou na Miráži. Pizza byla dobrá, že jo? Pizza byla dobrá, teď jsme si objednali pizzu, velmi pálivá, Pleasant se mi tady snaží otrávit, ale to je v pohodě. Co se týká mapy Mirage, tak Glor určitě budou zklamaní, že jdou do tohle mapiku právě s prohraným svým mapikem. Ale doufám, že to bude teďka vyrovnanější zápas, pro diváky to určitě bude víc zajímavý, ale myslím, že E-Suba má prostě to sebevědomí a teďka může trochu víc riskovat, protože vždy ty týmy více riskují, když mají svůj, nebo respektive jejich mapik vyhraný, takže... Vypadá to, že Glore do 10. Tipsport Kuligy vstoupili vlastně tak, jakože si to jdou hlavně užít, protože jsou vlastně premiérově a platí tu nováčkovskou daň, ale hlavně určitě sbírají zkušenosti, které se mohou hodit na MČR. To bude asi cíl podle mě pro Glore, dostat se hlavně na MČR. Takže myslíš, že Glore je ten tým, který by tam v té top 8 určitě neměl chybět na MČR, nebo jsou to ještě týmy z té vlastně druhé kuligy, která se pořád hraje a máme tam třeba Dark Tigers, kteří by mohli vzít jejich spot. Takže myslíš, že Glore tam patří teda, abych vykopnul tu otázku na tebe? Tak když se hned jako podíváme, prostě je asi nějaký důvod, proč Dark Tigers hrají druhou ligu a právě Glor hrají první ligu. Ne, ale myslím si, že by neměli chybět na MČR, jsou to kvalitní mladý tým a určitě tam je vždycky prostor pro nějaké zlepšení a u Glor to platí dvojnásobně, protože prostě hrajou spolu krátký čas a určitě jsme ještě neviděli ten jejich plný potenciál. Jaká byla otázka? Otázka byla, jestli Glore patří na MČR nebo ne. Na MČR patří určitě, ale jak už jsem zmiňoval... Top 8 tam bude hrát. Nejenom 8 je hezký číslo. Tři ze zastávky MČR Tour, jeden z této 10. jubilejní kuligy a 4 ze žebříčku. Vlastně kompletní osmice a už máme dva týmy jisté. Víš, jaký to jsou. Vím, je to Signers. Ano. A tvůj bývalý tým vlastně. Jak vzpomínáš na ty časy a není ti líto, že už nestřílíš tam tím vypínáčkem? Fandíš Sinners? Jo, jako já jim fandím, jsou to pořád mý kamoši, ale prostě Sinners jsou o pár levelů výš než jakýkoliv tým u nás a to bylo minulý rok. Ale co se týká vlastně Glor,
tak jak už zmiňoval Spexo, tak jejich cíl, takový ten reálnější je zůstat v této lize právě. Nejlépe skončit na tom 5. a 6. místě, protože prostě začali špatně a udržet se tady a příští rok nám určitě ukážou toho mnohem víc, pokud ta sestava zůstane spolu. Vlastně když to řekneme, tak Glore můžeme přirovnat k té mé pice, protože já jsem si dnes dal pizzu, v okraji byl párek, chtěl jsem to zkusit, je to něco nového. A vlastně Glore jsou taky takové nové. Chceš to zkusit, ale je to nic moc. Dobrý, cením. Jak říkáš? Jak říkáš? ty starý kluku. Hele, já tě ještě do toho tempa dostanu. Samozřejmě nás čeká ještě mnoho hracích dnů. Máme před sebou, pokud se nepletu, 13 hracích dnů a pak samotnou top 4, kde už to budou BO5. Takže tady vidíte samozřejmě samotný program. Jsme teprve ve třetím hracím dnu. A jak jsem říkal, 13. hrací den ukončí vlastně skupiny, kde nám vykrystalizuje top 4. No a pak o víkendu, respektive pátek 17.9. a sobotu 18.9. se dozvíme vítěze, který si odnese 100 000 korun a postup na mistrovství České republiky. Pokud to samozřejmě nebude Sinners, ty to určitě nebudou, a nebo Esuba. Pak by postoupil druhý tým v pořadí. Mm. No. To takhle máme. No, Kejný, viděli jsme toho už dneska docela hodně. Umíš si představit sám sebe ještě třeba, že by si tam zaskočil u Glore, že by si tam ještě pinknul nějakou tu mapku. Třeba kdyby teďka tě poprosili, Glore, hele, prostě Huberte, máme tady trošičku problémy, moc to tady nestřílí třeba, dejme tomu Stafovi, to moc dneska nestřílí, hele, potřebujeme tě vystřídat, šel bys tam do toho, myslíš, že bys to odstřílel a třeba pomohl? Hele, je to určitě otázka peněz, jelikož prostě jsem dlouho nehrál, stačí mi týden, určitě se do toho dostanu, ale kdyby mě poprosili třeba Sinners, tak jako... Což asi už nepoprosím. už nejseš na benchi, jo? Už nejsem na benchi nějakou dobu. Tak bych si jako pinknul, ale nevím, jestli bych, abych podle mě netrefil ani slepičku, tak já nevím, jako, co bych říkal trefil. Ale říkám, je to jenom o čase, kolik do toho věnuješ, a jelikož prostě ten knowledge a ten skill tam vždy budu mít, tak by mě stačil prostě týden na deathmatchi a byl bych ready tady pinkat si, jak říkáš. Vykopnu na tebe poslední dotaz předtím, než si půjdeš dojíst druhou polovinu své pici. Nebudu to jíst, už to bylo pálivý, fakt hnusný. Máš to pěkně červený, ne, bylo to červenou pěkně, pusu. Ale Miráž, bavili jsme se o tom, na Miráži mohou překvapit samotné individuality. Dneska jsme viděli Neofraga ve skvělé formě v prvním zápase, kdy Nenemu Eklot přispěl k výhře 2-1 nad Esubou. To byl dnešní první zápas. Myslíš, že u Glore a mohl by si vypíchnout jednoho, dva hráče, kteří by tady měli jako ty individuálové za prvé mít ty entry fragy a za druhý střílet tam ty hlavičky jednu za druhou. Tak když vypíchnu nějaký ty individuální hráče, jak jsi říkal, vypíchni. Tak Šinky asi těch hlav moc nenastřílí, ale určitě svojí sniperkou dokáže mít nějaký impact, co jsme určitě, nebo určitě spíš jsme neviděli na Enchantu. A každopádně SMK, jak už říkal, tak se připravoval na Esubu, tak jsem zvědavý, jak on bude svůj tým řídit a jak si právě povedou Glor na této mapě, jelikož to prostě není jejich mapek, je to Esuby mapek, takže Esuba jsou favoriti. No, zápas nebo respektive druhou mapu Miráž už máme připravenou, hráči už se pomalu rozehřívají před startem. Takže pojďme do samotného zápasu za Shadym a Forgym. Wow. Hra nikdy nekončí. Big Shock. Shock yourself.
Ať už se vám stane cokoliv, určitě oceníte rychlé vyzvednutí u nás v Datartu. Vše, co potřebujete, vám na prodejně nachystáme už do 30 minut od objednání. A navíc úplně zdarma. Prostě vyzvednutí rychlostí světla. My tomu říkáme Rychlart. Datart. Inspirace a tipy, na co sázet, ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů. Jak se zlepšit v CS-ku, ti neporadíme. Ale jak zhodnocovat peníze, ano. Víš, že můžeš efektivně investovat už od částky 500 korun měsíčně? Aby sis mohl koupit nabušenou herní mašinu nebo vlastní káru. Abys nebyl u rodičů a mohl přemýšlet o vlastním bydlení. Nebo aby s časem získal finanční nezávislost. Výhodou je začít včas. Chceš poradit? www.partners.cz. Pohodička, televizka, prima cool, hlavně v klidu a nerušeně. KFC rozvoz, šťavnaté kuřecí kousky až domů. Dámy a pánové, druhá mapa je tady a my za malinkou chvilinku pojedeme bomby, protože samozřejmě co jiného bychom měli jet v takovém zápase, kde Glor budou mít co dotahovat. Hráči sobě nám nějak extra nezaspali na té úvodní mapě, ale bylo vidět, jak kdyby se tam cítili doma, není se čemu divit, když to byla vlastně mapa, kterou si pikli v úvodním duelu. Pro nás s Forgeem obrovské překvapení, bohužel to překvapení nepřišlo celku Glor, protože ti zahráli možná i bídněji než ty předchozí výkony na téhle mapě a ty nebyly dokonalé, protože bohužel nezískali body, ale přece jenom vypadalo to tam daleko slušněji. A Forgy, já se jenom ptám, proč sakra ta mapa vůbec proběhla, nebo jako máš na to nějaký názor, nebo to nechceš ani radši řešit, klidně se nějak vyjádři. Ne. Nevím. Já nevím, už to chápu. Proti tomu, co ten tým robil na Mečer Tour, tak je to úplně, já nevím, mě to přijde jako úplně jiný tým. Jednoducho tam byly více ty individuální playe, více si dovolovali samostatně robit něco, ale tu to zatím vyzerá velmi zle. Teda na mapě Ancient za tu té stranu, no, já nevím, to bylo to NiP na Blast Premier. To bylo přesně ono. No vidíme, to jsme snad se na mapě vzpamětají. Přesně tak, to jsme hodně nechtěli, tak doufejme, že na téhle mapě budou Glor daleko víc přichutí a třeba teď začnou rozdávat ty svoje petelice, které rozhodně dávat umí. Je to stav, který se potýká s problémem, hned dva hráči fukně, nicméně KB ten si poradil trošku lépe s Bčkovou stranou a obsadil dokonce i bombu. Takže dva rychlé killy, dva rychlé openy. A zatím to stálo život pouze Stafa na druhé straně. KB čeká na to, kdy mu přijdou další hráči do aimu a jestli vůbec. Luko ale mezi tím vypne Spexa, který tam měl být společně s ním na cross, ale KB to zvládá parádně, SMK se Shinkem už jenom pomůžou k prvnímu bodu. Tohle už je o něco lepší než úvod předchozí mapy, ale pořád nemají vyhráno, Esuba tady bude přichutit a já věřím tomu, že se zase budou dovolat ty proaktivní, agresivní playe. Jenom aby to nepřeháněli, protože víš sám, že na to můžou doplatit. Je to zrovna osoba, která občas tyhle chybičky dělá, že až moc přemotivovaná v některých spotech. Nemyslím si, že zrovna tahle nová sestavička, ale pořád jsou tam ty tendence a to je něco, co si musí kluci držet zkrátka. Tak stát se to může i jiným týmom, už i při Sinners jsme viděli, jak se to stalo, že v podstatě oni môžu myslieť, teraz je zuba, môže myslieť, že tak toto už je posledná mapa dňa, tak poďme to rýchlo ukončiť a kvôli tomu budú robiť nemožno optimálne veci, neoptimálnejšie rozhodnutia, budú to chcieť naozaj veľmi rýchlo ukončiť, kvôli tomu sa budú príbojmi ponahrať. Ale zatiaľ iba skore 2-0, možno ani to neuvidíme, pretože dokonca Luko a Bloky získavajú po jednom kile, obaja. Situácia aktuálne 3v3. Hečko však zabíja Luka, takže situácia opäť výraz výhodnejšia pre Glor. Navyše bloky sme iba 13 HP, na druhej strane je to síce SMK, ktorý má
taktiež 15, však ten má aspoň 5-9. Blokis nebol ďaleko od toho, aby aspoň hitol KB ho neúspešne. No a teraz Savana v 1v3 situácii veľmi tesne, aby videl KB ho práve na CT spavne. Ide však späť na Ačko cez konektor. Na blízku má Spexa, na defaulte ešte stojí SMK. Tam je veľmi dobrý postavený crossfire, cez ktorý si myslím, že Savana nebude mať úplne šancu prejsť. Stále čaká a čaká a čaká a Spexa si nepozrie, takže pre Spexa jednoduchý kill, Esuba samozrejme toto kolo prehráva. Ale ide do nákupu, hneď sú tam kalachy, hneď sú tam aj plné granáty, alebo teda dostatok granátov nie je úplne fú. Ale viac než dosť. Takže na výhru kola to jednoznačne stačiť môže. No vidíme, čo teraz na zápase proti Eklot. Zápase proti Eklot to nebolo práve najoptimálnejšie, alebo teda aspoň tá nejaká tá štvrtá štvrtina celého toho zápasu SUB vôbec nevyšla. My sme hovorili aj na Novi Zesku, to zaznelo, že ja sme si SUB prehrala ten zápas sama, ale takéto veci tam naozaj nerobili. Že by sa Blokis proti Eklotu sám zobral cestnou náčko a získal 2 entry killy, to sme proti Eklotu nemohli vidieť ani raz. Teraz už je to v podstate vyhraté kolo, pretože ešte aj Twist zabíja Spexa, ktorý bol ako jediným úspešným strelcom zatiaľ z týmu Glor. To už je vybavené 4-2, čo skoro sa plantne bomba, hoci obaja hráči sú v relatívne blízkosti Ačkového sajtu. Nejak si nemyslím, že do tohto pôjdu, navyše ešte Twist v dobrej pozícii zabíja KB-ho, ten nočer neočakal túto pozíciu. Aj Pechin bez väčších problémov si poradí so Shinkim, vybavené, Suba získava prvé kolo. Glor okamžite s problémami, čo sa týka financií, takže Esuba môže taktiež pokračovať. Hoci s takými dokladmi majú problémy, myslím si, že teraz práve proti Glor tento prípad úplne to nebude. Tak, tentokrát to byli hráči Esuby, kteří uspěli a sebrali si teda svůj první bod s plným nákupem a mě můžou díky tomu i pokračovat. Zásoby financí vyhoví i pro případný překup do dalšího kola, takže teď mají dvě příležitosti si trošku zlepšit skóre, kdyby náhodou ta jedna z nich úplně nepadla. Všechno bude záviset také na tom, co tady myslí Spexo, ten drží tu nejsilnější zbraň v tomhle lobby. Je to AWPčko, kterým kontroloval short, ale ten gap mu samozřejmě dal jinou informaci a to, že spíš hráči budou probíhat pod ním. No, Blokis ustřelil Shinkim o hlavu, Spexo ale přišel na refrakt, to zatím stačí. Z toho 4v4, která také nebude pokračovat moc dlouho. A bohužel teď už je to velká výhoda na straně Esuby, kde přišly další dva rychlé killy. Pechniko se s granátem bez problémů na semky. Spexo se snaží, na sajtě má ale velké problémy. Tady se ho tak trošku, dá se říct, Pechča nabejtil. Tím, jak tam poskakoval, nebo to možná byl Twist, který skákal před aimem snipera druhého týmu. To byla hrozně těžká úloha pro Shinkyho nějakým způsobem, pardon, pro Spexa nějakým způsobem využít jeho prospěch a jak se tam dostal prostě do toho předčíslení, tak už nebylo cesty zpět. Zbývá Stav, ten je spokojený se svým savem. Možná ne úplně, možná by si chtěl připsat i kill a lepší zbraň nebo něco, udělat nějaký bordel. A timing mu úplně nevychází první střed s Twistem, bohužel, chtěl jsem říct, bohužel mu nevyjde ani timing proti Pechinovi, ale Pechina dokázal urvat, takže damage udělal. Nedopadlo to až tak strašně, ale 2-2, máme srovnanou, Esuba pokračuje a už to tempo zase začíná nabírat na obrátka. Zdecimovaný Shinky, v pohledu kamery. Tady ani nevím, jak si toho sakra budu. Tak má lepší monitor asi jako ty. To určitě. My hlavně máme tu full kvalitu, že jo, toho CS, takže pro nás to je taky no, už viditelný tady z observeru. To je jakoby veľa faktorů toho právě, že no, full out twista. Od twistova nevyšel úplně neoptimálně, že ještě blogist a blogist. To tiež nevyriešil práve najoptimálnejšie, ale tak minimálne pre Esubu získala informáciu, že sa tam nachádzajú všetci traja hráči, takže toto bude jednoduchý plán na bečkovom sajte a myslím si, že aj jednoduché kolo, hoci Blokis mohol radšej utekať preč ako ísť proti svojim oponentom. A čo sa ináč tých monitorov týka, tak vlastne ono, v podstate je úplne bežná vec, že každý hráč má viac menej trochu ináč nastavený monitor, má ináč nastavený jazd, ináč nastavený kontrast, ináč nastavený napríklad digital vibrance. Aj to môže robiť rozdiel práve toho, že niekto z flashu napríklad vidí rýchlejšie ako vy.
keď samozrejme máte kontrast na 90 až 100, tak logicky ten flash vám bude trvať dlhšie, pretože je to biela farba a kontrast práve toto robí. Takže aj to môže byť možno dôvod, prečo niektorí hráči cez smog vidia potenciálne lepšie. Alebo vnútorej situácie aj rýchlejšie. Tak ono to je docela důležité, když se rozplývá ten smoke, tak být tu rychlejší reakce, že jo, pak už je to čistě na tom, jak hráč dokáže vychytat, anebo co zhruba očekává. No ale třetí bod je na světě, Suba stále pokračuje v tom přílivu bodů, které hledali. Kontrolovat tomu bude Shinky s AVPčkem, KB s AKčkem, pak to bude dokoupeno podle toho, co finance dovolí. M4 pro SMK, stav by si měl také dovolit to samé. Žádný AUK nebo něco takového v jeho rukách momentálně nebude. Spexo pouze se SMGčkem, ale doplňující hodně granátů a také diffusky, které tady budou potřeba pravděpodobně zase k nějakému tomu využití. První pokus o střelu od blogy se nevyužit, úplně ideální. Dokonce kluci schytali granát, který je stál po 20 životech. Pechin si půjde do soube se Spexem, tam zase mohl být malý gap, ale vypadá to, že není, to by hráči začali střílet s obou dvou stran. Pechin se na tohle pozičku dává hodně velký pozor. Jemu se zrovna přes ty smoky docela dost dobře daří držet ten kontrol, to jste viděli i na Enchnu, kde vlastně se bral ten triple kill. A nejenom jednou, tuším, že i s Deaglem tam jednou udělal hrozný bordel. Takže on je na tyhle situace dobře připraven a evidentně mu i vyhovují. Líbí se mi, jak u toho Feli Savana, který pustil na chvilku i myš a klávesnici, jak kdyby věřil, že teď se bude chvilku kempit. A čekáme na to, kdy mu to tam přijde. Nějakým způsobem od, protože za malinkou chvilinku by to Bčko mělo být rozjeté. Ještě tam Molotov, který na chvilinku pobrání tomu možnému postupu. Soba si musí dát jenom timing. Přichází smoke na short. Pardon, tak tohle smoke přímo do kitchenu. Až teď výběh dopředu, twist, nachází KBO, SMK. V dalším souboji se Savanou, ale hodně rozitován, toho by měl popravit kdokoliv. A je to právě Luko, který bere rovnou double ještě z otočky. Nekompromisní esubáci berou bod za bodem a opravdu i po té aimové stránce úplně něco jiného, než jsme viděli v tom úvodním duelu. Tam to bylo takové opatrné, jak kdyby si kluci ani nevěřili, ale teď je to úplně něco jiného. Prostě jak kdyby věděli, že Glor mají před a vidíš, jak to hrajou. Prostě je to úplně jiná podívaná. A jednak je tam určite to, že vedia, že hrajú proti výrazne slabšiemu súperovi. Druhá vec je aj to, čo samotný Blackies hovoril, že aj na strane sú by určite bolo to uvedomenie si, že malo by pre nich asi väčší zmysel viacej challengeovať, viacej možno riskovať. A hoci teda by ich to asi veľa koho stálo, tak na oplátku by tým asi viacej získali. A myslím, že asi to môže byť, pretože predsa len Blackies, Pechin, Twist, Luko. To sú všetko už skúsení strelci. Luko navyše mčer víťaz 2019 s Extatusom, čo bola teda posledná sezóna, kedy Extatus pôsobil ešte na scéne. Pekin taktiež vlastne v tom istom týme. Blogis Twist, neviem koľko prvých miest z akých turnajov majú, z mčeru teda ešte nie. Blogis myslím, že vo finále už párkrát bol. Souboj na plus, Exoblogist, Twist. Oh. Pokračuj dál, no. Jak říkáš, tady není nic, co by se mělo měnit. Glor prostě ne a ne si udržet tu pozici a je to od té doby, co vlastně ztratili první příležitost držet výhodu nad nákupem svého soupeře. Od té doby, co Esuba má plný nákup, tak je to bod za bodem. A nevidím tady zatím nějakou cestu, která by to měla pozastavit. Pokus KBho teďko najít Savanu vyšel, aspoň ten duel mu nějakým způsobem udělal úsměv na tváři. KB mu se daří po fragové stránce, ale to není všechno, tady je potřeba opravdu hlavně držet ty spoty. SMK překvapí Pechina, Pechin neočekával, že by tady ještě někdo kempil, což mu přináší možnost sejmout si AKčko, aspoň nějaká příjemná zpráva. No a pořád přichází ten hunt, sobáci nabíhají dopředu, hledají všude možné informace a je to SMK, který momentálně nachází ten safe spot. Tady už ho nikdo nenajde a je to tady alespoň něco. Nicméně já pořád přemýšlím prostě, co by se tady mělo změnit pro Glor. Jestli mají něco pushovat, to nemá smysl pushovat, tohle není mapa, kde by ti mělo vycházet, já nevím, rašování midu nebo tak dlouhodobě měřítku.
Tady je to spíš o tom dobře házet ty utility a potom nepustit soupeře k nějak ke slovu. A mně přijde, že Esuba prostě až moc snadno nachází ty úvodní 2-3 killy. To je pik, pik, pik a je vyřešeno, že jo, a celý kolo končí. A pořád dokola, kolo za kolem to samé. A je úplně jedno, kdo se o to zaslouží, jestli je to sniper, jestli to je hráč, který někde lurkuje. Prostě ty utility. No a zase, Blogis možná ani neví, jak teda teď našel Spexa. Tohle možná byl nějaký lucky shot. Vypadalo to na noscope a skrz smoke. Aspoň refragnu to. 4v4 situace, hráči sobě opět zkouší konektor. Další kill od Staffa, Luko ale hnedka refraguje. Teď je to pouze Staff, který vlastně brání celé Ačko, ještě ze shortu se tam snaží pozorovat KB. Ale to nepůjde, Luko zase denyl jedinou pozici, opět dobré využití utilit. A je to přesně naopak, ty utility lépe využívají hráči sobě a tím to celé hasne. Bomba tíká. Exit frag od SMK, nevím, jestli to ještě náhodou nebude pokus o retake. Takhle rychlý frag by ještě mohl něco rozjet. Když whisky tam jsou, jenomže najít ty dva hráče ve schovaných pozicích bude těžké. SMK jde dopředu, zkouší to ve smoku. První souboj KBO se Savanou, ale nebude očekávan, možná spíš Pechin. Pechin to nakonec nezvládl úplně ideálně. První kill našel, ale bohužel na ten druhý už nestihl zareagovat, tohle by mělo stačit. Takže tak, že tenhle retake vyšel. Bylo to vydřený, bylo to vybojovaný, ale taky trošičku se štěstíčkem. Věřím tomu, že Esuba to mohla zahrát víc na jistotu a tenhle bod nepustit. No chvála brzá hlavně od KBho. Dobré reflexie, dobrá reakcia na peklo. Mocí, na druhej strane Savana nemusel píkovať. Určite bola informácia vďaka Pechinovi, že Savana, že to KB určite nedefuzuje. Bohužiaľ, ale Savana chcel využiť potenciál refragu. To sa mu však nepodarilo. Esuba teda prehráva jedno z ďalších kol, stále už však vo výhodnejšej situácii, ale opäť hečko, ktoré prišlo na Luka, je veľmi bolestivé. Spek som videl Luka, ktorý sa snažil vyvolkovať na short, tam je veľmi zlý smoke hodený do konektoru, ktorý toto práve umožnil. Twist sa síce dostal do konektoru, ale zatiaľ z toho Esuba nebude ťažiť. Uvidíme ale, ako Esuba bude reagovať a pokračovať ďalej v tomto kole. Jeden hráč stále schovaný ešte v bečkových apartoch, to je Savana, ten tu skúša zatiaľ úplne solo play. KB sa nachádza na obdobne na celej pozícii, medzi tým je to však útok smerom na Ačkový side a tu taktiež Shinky a SMK získavajú obaja po jednom kille, navyše aj KB sa pripája zrazu z ničoho nič, Pechin je úplne osamostatnený. Ten zabíja Spexa a jeho vypo, ale neočakáva SMK na blízko, takže toto je štvrtý hráč, ktorý sa nám zapoja v tejto rýchlej situácii a Glor vyhráva aj ďalšie kolo. O poznanie vyrovnanejší zápas, ako sme videli ten prvý. Samozrejme, Esuba je ešte stále na tej strane, to je určite náročnejšia strana na Miráži, aspoň minimálne pre československú scénu. Ak a vlastne aj vo svete nie je to úplne najjednoduchšie hrať tú stranu, ak ste Fúria a nemáte Arta, ktorý vám dokáže robiť neskutočné zmysly a otvárať si super vlastne v podstate každú časť mapy solo. Pokus o agresiu od Spexa? Možno. Toto je veľmi blízko Spexu. Oni sa obišli s tistom. Tak nech Spex si tu zahral teraz úplne parádne. A toto sú presne tí play, ktoré sme potrebovali vidieť od Glora aj na prvej mape, aby mali šancu a vôbec nárok pomýšľať na výhru takéhoto zápasu. Každopádne v tomto momente Spex sú úplne úplne práca, získava výhodu aspoň jedného hráča a hlavne získava množstvo informácií pre svojich spoluhráčov, takže Glor už vo štvorici alebo teda v trojici sú pripravení a CT spawne, jeden hráč ešte stále nám ide. Myslel som si chvíľku, že pôjde až cez tej spawn, ale zatiaľ tam nie, zastavil to. Ďalšie nepríjemné hečko, ktoré prišlo na idiota, tak povedzme si to tak, tak sa tá pozícia volá. A Staff misuje Blogisa, alebo teda nie, že misuje, on ho triafá, ale bohužiaľ cez stenu pre neho, takže za HP, 6 HP ostáva Blogisa, ho získava kill, dokonca Blogis so 6 HP získava kill, šaj na Shinkyho. A toto kolo ostatní je možné, že by Esuba vyhrala.
Pechlinci taktiež dokázal získať kill na vide. SMK však ostáva posledný, proti nemu sa ešte stále dva hráči. Zabil síce 6 hotového blogisa, proti nemu ale stále dvojica relatívne dobré. Čo sa týka HP, tak som na tom relatívne dobré obaja. Bomba v tomto momente plentnutá pechy na Luko. Jeden z nich už je v džungli, ďalší sa nachádza stále za Tomidovou. Či toto SMK bude očakávať, predpokladám, že Luko si ešte bude skákať možno aj do konektúra, alebo niekde zatiaľ ostáva v džungli, challengeuje to, SMK získala tento kill a SMK dokonca videli, či sa nachádza Pechina, alebo to minimálne tušil. Ale Pechin nakoniec získava tento duel, predsa len zachraňuje všetko pre SUBu. Ale toto sú kola, ktoré Glor nesmú strácať. Myslím si, že jedno z malá kôl, kde naozaj Glor sme videli v takejto obrovskej výhode. A hlavne, konečne sme videli nejaký dobrý individuálny play, ale toto bol famózne, čo bol Bogis. Taktie spoločne s Lukom, ten boost, ktorý si tam dali. A že Bogis takto rýchlo dokázal efektívne reagovať na to. No, jednoznačně, tam bylo hrozně důležité, že právě Blogy se tam hrozně dobře dostal do těch poziček, ale nechápu, že zase Glor selhali v takovémhle kole, které měli mít jistější, pak se ještě mohli spolehnout na SMK, vypadalo to, že to dokonce celé klačné, nicméně kousek chyběl, ale ten bot tam zase není. Opravdu SUBa má prostě v tomhle zápase jasně navrch a snaží se na to předvádět v každém kole, kdy k tomu je nějaká příležitost. Komu se zase krutě nedaří, tak je Savana, ten někdy měl trošku těžší starty do jednotlivých map v některých případech. Tak já doufám, že zase najde svoji chuť a příležitost, ono tam jde o to, že hodně často se tam přes ní tlačí právě hráči, jako je Blogy s Pechin, Tis nebo Luko dopředu a hledají ty killy za něj. To se to pak hraje. A ta obraná fáze nabídne zase úplně jinou podívanou. Shinky, ten možná najde za Luka, tohle by měl být jednoduchý kill i přesto. No, jednoduchý kill, nebyl to kill, ale obrovský damage a to se také počítá. Shinky tam nahitoval oba dva hráče a to pomáhá SMK, aby k tomu, aby čistil se jako jeho kolega. Najednou velká příležitost, jak kdyby SUBa neměla zvládnout kolo, které má být povinností. Tohle pouze for ze strany Glor a podívejte se na to, co to je za situaci. Jediný hit do každého z hráčů znamená kill a to je Spexo, který nacházel nepřipraveného Savanu. Twist se 21 životy jde do 1v3. Bombu položí a rozehraje si svůj duel, ale horko těžko asi všechno vyhraje. Tady i když bude hrát šikovně, tak je hrozně těžké s těmi životy uspět, prostě trefovat tak rychle hlavy. To musíš mít spíš AVPčko, nějaké ty fliky, než AKčko, hledat jednotlivé paličky jako Neofrag. Je to ale Twist a on má podobný herní styl, co se agrese týče, on to umí zahrát v velice rychlém tempu. Nicméně tady na to potřebuješ notnou dávku štěstí a my víme, že to asi nebude úplně ta realita. Tohodle kola SMK zakončuje, AKčko sebráno, tenhle skin se líbí Spexovi víc, tak si ho nechá. No, půjdeme dál. 6-5. Pořád ještě to tempo utkání, co se skore týče, relativně vyrovnané, ale pořád za mě, co se oka castra týče, tak SUBa jednoznačně lepší ve většině případech jakéhokoliv takeu, sighty nebo čehokoliv, co tam tvoří. A hlavně té pohody, té herní pohody, která tady je jasně vidět. Zase na Glor můžeme vidět trošku změnu, těm opravdu, jak kdyby teď o moc nešlo, jak kdyby věděli, že po tom ztraceném Ashenu si můžou jít zahrát to svoje a neřešit to. Buď když to vyjde, tak to bude super, když to nevyjde, tak hold, špatný zápas. No hlavně SUBa, opět pokračuje v nějaké tradici a prehrávají proti Eku. Alebo teda proti nějakému tomu Forsu, teraz mají šancu to oplatit zpět a získat další kolo s pištolkami pre seba. Bum, to bude bolieť. Neskutočné. Čo sa deje, čo, aké hečka, aké granáty my vidíme dnešný deň. To už naozaj až priveľa, priveľký damage, čo bol z utilitami odovzdaný, či už z jednej alebo z druhej strany. No, stav teraz nemá absolútne žiadnu podporu, ale tak má nakoniec podporu Spexa, ktorý kontroluje junglu, ale aj tak Pechnik zabíja stafa. Tým sa čiastočne otvára cesta smerom na Ačkový site, tam ešte stále Shinky, ktorý to kryje z tiketu. Tam má samozrejme Vipo, čo mu určite pomáže. Blogis dostal nejaký hit, neviem ako tento hit dostal. Ale to určite nemohlo byť od Shinkyho, ten teraz zabíja Pechy na schodoch, Spexo mu pomáha killom na Luka, ktorého ešte predtým Shinky misol. Bohužiaľ pre neho nie, až by to bol určite kill cez krabicu. Zdá to, že Luka mal červené HP. Každopádne plant bomby v tomto kole je určite veľmi dobrá práca pre SUBu. Defuse, tam príde, to nebolo o tom žiadna
Každopádne ten plen je určite podstatný, keď by ešte nakoniec zabíjal Blogisca. Ale to vôbec nevadí, pretože aj tak Blogis má samozrejme na to AVP 6-6 momentálne skóre. Tak teraz je otázka, že či to, čo som hovoril, že do druhej mapy Glor nebudú mať čo stratiť, tak ten zápas bude vyzerať ináč. Alebo či to je taký ten ležernejší prístup od Esuby, ktorá už naozaj myslí na to, že tak poďme to konečne ukončiť, nech už máme voľno, nech si dáme pokoj, nech si dáme oddych. A sú to čo najrychlejšie ukončiť ako idú, možno nerobia úplne najoptimálnejšie rozhodnutia, alebo nehrajú to úplne 100%. Ne? V tomto momente však pekne získava entrykul na Staffa, čo je po dlhšej dobe konečne dobrá vec zo strany Esuby. Blogy nebol taktiež ďaleko od toho, aby získal kill na Shinkim. Chýbala tam stále pár milimetrov a možno, že ho Blogis aj, alebo teda, že by tam ho Blogis aj zamíril, ale pohyb, ktorý mal, tak mu neumožnil streliť presne. Každopádne sama získala kill na Spexa. Blogis na druhý pokus, ale predsa len získala kill na KB a v tomto momente opäť Shinky, SMK, dvojica hráčov, ktorá myslím, že už bude iba saveovať, pretože Esuba vo všetkých 5 hráčov nažive má bombu položenú na ačkovom site. Tu nie je absolútne šanca, že by to nejak dokázali Glor retakenúť. A vôbec, ak sa mu podarí save, tak myslím, že aj z toho budú mať radosť. No ale je to pokus spíš o ten save, vzhľadom k tomu času, ktorý ešte zbýva. Vidíš, jak sa stahují ti hráči do pozície, ze ktorých to bude rozhodne ešte possible. No, nevím, jestli se tam úplně chce Pechinovi, který se začal stahovat. Tady ale Blogis našel svoji příležitost, takže spokojen s jednou zbraní, kterou tam dokázal usnout soupeři. Ale SMK už by to zvládnout rozhodně měl, tady na ní nikdo nemá timing a s tím se ani nepočítá. Takže 7-6 hráči SUBY jsou stále v mírném vedení. Předtím jim to bylo malinko staženo z druhé strany, Glor se tam dostali k pár šikovným bodů. No ještě furt nemáme nějakým způsobem dohraný celý zápas a opravdu druhá polovina může vypadat všelijak. Upřímně se ale teda myslím, že zrovna pro Glor by mohla být lepší ta útočná strana než ta obrana, že opravdu jim to tam bude sedět o něco více vzhledem tomu playstylu. Teď jenom řešit, jak moc dobře budou hráči je sobě bránit, oni to umí zahrát velice dobře za obranu. Takže úplně se o ně nebojím. Ale pořád ještě nějaké drama vzniknout může a nikdy nevíš, kdy přijdou ty zásadní fatální chyby. On to kolikrát je o tom tempu, teď si věříš, teď trefuje všechno jak god a potom najednou přijde 5 kol v řadě, který nedokážeš zahrát a máš po zápase, máš po mapě. Budeš to muset celý napravovat v té poslední. Blogisova příležitost zatím nevyužitá, tam není nikdo, kdo by mohl být polapen. Luko se pomalinku dostává do konektoru a společně s ním tam jde celá trojice hráčů a opět na pozoru musí být především stav, který je na close. Spexo v takovém případě bude muset hodně vymýšlet, jestli se stáhnout z té pozičky nebo případně vyskočit na mid, hrát to z jungle, kdo ví, jak mu to bude vyhovovat. KB také může samozřejmě trošičku té jungle pomoci, no ale nepomůže vůbec nijak. Stav KB, oba dva jdou k zemi rukou hráčů Esuby. Máme asi vyřešeno, Spexo se podívá do konektoru, netrefí střelu Blogisovi, stejně jako Blogis netrefil tu s druhou. Teď ale noscopem nebo něčím podobným dokázal ještě urvat ten kill. To vydá tu příležitost, SMK se toho nebojí, rozhodně si půjde zastřílet. Říká si, že nemá proč saveovat, když jsou hráči takhle blízko, Pechina najde, tady dokázal odchytit aspoň ten bait. 3v3 situace, moc času nezbývá. Molotov od Savany, který ještě víc bude zdržovat, ale jestli se nepadl, to byl denied. Ok, nebyl, tak to byl jiný smoke, který tam padl. Twist Savana nachází svoje killy a SMK na ústupu. Nejde nic, tohle bod nebude, Esuba bere osmičku. A bude se bojovat o ten poslední za jediného nákupu. Když SMK můžeš něco dropnout, to zase jako ne. Vipo tam je. Drop zbraně, ok. A force k tomu, no. A mohlo, které by Esuba neměla podcenit, ale víš, jak to vypadá. Už jsme se něco Esuba naučili. No, právě. Možno ještě druhé vypo tam přibudne, nepribudne. Esuba, přibudne, ano. Esuba mal 40 právě na vypo, takže koupil ještě jedno. Takže dvě vypa, dvě MP9 a jeden Digo, které budou zkoušet vyhrát další kolo. Šinky bohužel misuje a Luko to využívá perfektně. Okamžitě odpláca. Tento mis. Spokojím ďalej, útok smerom na Bčkový side, SMK tam získava jeden kill do baráku. Ale nebude toho asi schopný získať viacej, pretože už tam je útok. Tak bude schopný získať viacej, granát, ktorý poslal na Twista. Je nakoniec veľmi dobrý.
Blobby si nedal pozor na KBho, ktorý ho trošku nešťastne outpikol. No a medzi tým dvojica hráčov zvyšná, ktorá ostala na strane SUB, už beží smerom na Ačkový side, tu je však jeden hráč stále v pekle, tam si na neho ide Pechin, ale Pechin tento dole nezíska, takže je to Luko. Vytáci 1-4. A my mu môžeme odpožitovať posledné stotiny života, pretože je to Spexo, ktorý si po neho prišiel dokonca z TT spawnu. No aj soba nakoniec 8-7, to nie je až taký výrazný rozdiel, ako by sme možno očakávali, každopádne bolo to za tú horšiu stranu pre nich, povedal by som. A úplne si nemyslím, že Glor budú za tej stranu rovnako tak dobrí, každopádne to nás o chvíľku čaká po reklamnej pauze. Hra nikdy nekončí. Big Shock. Shock yourself. Ať už se vám stane cokoliv, určitě oceníte rychlé vyzvednutí u nás v Datartu. Vše, co potřebujete, vám na prodejně nachystáme už do 30 minut od objednání. A navíc úplně zdarma. Prostě vyzvednutí rychlostí světla. My tomu říkáme Rychlart. Datart. Pohodička, televizka, prima cool, hlavně v klidu a nerušeně. KFC rozvoz, šťavnaté kuřecí kousky až domů. Pokračujeme ďalej, druhý polčas druhej mapy SUBA proti Glor, čo skoro bude začínať. SUBA vo výhode iba jedno jediné kolo, avšak budú teraz, povedal by som, na silnejšej strane. Alebo teda, že či Glor budú schopní za tej stranu vymysliť rovnaké efektívne veci, ako tomu bolo v prípade SUBA, alebo ako tomu bolo v prípade aj napríklad Team Eklot. To všetko nás ešte len čaká a uvidíme, ako sa im bude dariť, môžu začať výborne hneď pištolkovým kolom. Ale úprimne povedané, ja si úplne nemyslím, že Glor bude tu naprave schopným tímom prechádzať cez či už blogisové AWP, alebo cez rôzne setupy, ktoré SUBA má. No a podobne ako SUBA začínala prvé kolo proti Eklotu agresívne na Ačku, tak možno to bude aj v prípade Glor, ktorý okamžite rozhadzujú všetky granáty potrebné k tomuto útoku. Savana! Zatiaľ sa nemusel zapojiť, až na tretieho hráča vyskakujúceho sa zapája, Luko medzi tým získaval 2 kg. Savana síce mŕtvý, ale aj tak je to už situácia. 4-2 z pohľadu SUBA, Spexo ešte ale získavať ďalší kill na blogica. Stále by sa z tohto kola niečo dalo urobiť. Obaja radšej idú do pekla, ale bohužiaľ zabudli bombu. Tá práve vyskakovala z baráku, takže stále výhodnejšia situácia pre SUBA. A myslím si, že SUBA o tej bombe aj musí vedieť. Hoci vidíme Twista na radare, ako rotuje až dokonca do Bčkového baráku. Navyše teraz možno mohol aj počuť jedného hráča idúceho SMK idúceho cez mid. Stále je tam však ešte dvojica hráčov na Ačkovom site z týmu SUBA. SMK dostal hity od Pechina najprv na jeden hold, možno nejaká hlava a potom aj smrť. No a Spexo, ktorý pôjde z baraku čoskoro, uvidel teraz Pechina na CT spavne, netuší však, že Luko sa nachádza práve pod ním. Twist ešte stále dokonca prídeš odšlý site. Tak možno naozaj SUBA nevie o tom, že bomba je stále dropnutá na Ačku. To trošku hraje do kariet Spexovi, ale asi nie je úplne na dlho, pretože Twist už taktiež veľmi rýchlo rotuje. Už sa nachádza na šorte a vzhľadom na to, že Spexo má 23 HP, tak toto bude asi veľmi rýchlo smeriť dokonca. Pechin cez maličku škáru získal ďalší hit, no a Twist to nakoniec hlavou na Spexa až zo šortu ukončuje. SUBA vyhráva pištolkové kolo a potvrdzuje aspoň čiastočne moje slova. Teraz to najpodstatnejšie pre nich neprehrať proti Eku, v čom sú oni celkom dobrí a celkom úspešní. A ak sa im to podarí, tak si myslím, že naozaj SUBA už pomaly ale isto dokráča do víťazného konca a ukončia sériu 2-0. SUBA zatím teda
pohodičce pokračuje. Já budu doufat, že nám to tady kluci nějakým způsobem rozjedou ještě za celý glor, aby to bylo drama. Savana jako první nějaký bio pokračuje proti Shinkimu. Ještě to zkouší čistit dál, ale pomoc přichází od Bogise. Bomba bude položena, tak na poslední chvilinku. Škoda, že se to Savanovi úplně nepovedlo, ale asi ten zásadní účel je splněn, bot tam je. Hráči nepřišli o své vybavení a můžou pokračovat, takže naprosto v pořádku. Jasně kluci, řízněte se, proč ne? To má možná za to, že povolil plant. Jdeme dál, 10-7. Polovina, která SUB může přinést opravdu i více bodů, věřím tomu. Protože kluci tady mají prostě tu defenzivní stranu dobře zmáknutou a bojím se, že tady přijde prostě trošku víc týmového pojetí té defenzivy než z druhé strany. Naopak Glor podle mě budou efektivnějším týmem za útok, jenom otázka, do jaké míry si tyhle dvě šance skloubí a co z toho vznikne. AVPčko pro Bogise, je to opravdu dobrá výbava, kterou tady Jesuba má a je vidět, že si zatím jdou. Rychlý pochod Luka, který se dostává už teď do konektoru. Z něho můžou plynout první informace, na midu se nikdo nechází. Mid control mimochodem velmi důležitý ve většině případů v takovýchto zápasech. Hráči Gloru ale volí spíš ty postupy na sajty a hledají si ty openy. Shinky nechce jít skrz Molotov, radši to odrotuje zpátky. To by mě zajímalo, co mají Glor v plánu, že jsou takhle rozděleni. Tohle by měl být postup underpassem, spojit se káčku a tam to rozjet. V pozdější čase, ale kdo ví, jestli tohle to mají v mysli právě i oni. Jinak Kevy si, vzhledem tomu, že se tam vyzvednul nějaký, že dostaneš nějaký srandy od komentátoru nebo nějakou otázku v chatu přímo ve vysílání, tak já ti můžu jenom odpovědět, já nevím, jak se tohle dělá. To vyřešíme potom s modama. Back to the business, čekáme na Subu, čekáme na Savanu a je to Savana, který jako první padá. Spexo nakonec našel ten open, Bogis pokračuje na Stafa, 4v4. Vypadá to, že z toho vzjedou zase lépe hráči Esuby, protože tohle rozdělení nedává moc smysl. Glor se aspoň dostanou k Bčku, to je všechno. Ale sakra k čemu to je, tohle nebude ani dobrý postplant. Twist vypíná KBho, SMK se probojoval na side, bomba bude položena. Jak potřeba vidět prostě, co bylo v plánu od Glor, jestli se to rozdělí tak, že hráči na Ačku nabejtí, Bčko se položí, Ačku bude dávat kdy pak se semkne nebo tak. Pak by mi to dávalo smysl, takhle to je 2v3, která už sama o sobě je nevýhodou. Ale zatím hratelná, protože první kill padá ze strany hráčů Gloru, vidíme co Luko, ten čeká hráče na benchi, nakonec si ho ale odchytne lépe, na levé straně přesto nevyhrál ten souboj a Pechin do toho nepůjde. Takže OK, jestli tohle bylo v plánu, tak to vyšlo. Glor beru osmičku, ale jsem teda zmatený. To bylo za mě velmi sympatické kolo s týmu Glor, ale teda aspoň vidno, že jako tomu rozumíš. Protože myslím si, že Spexo urobil perfektnú prácu na Ačku, nabejtil na seba troch hráčov osoby. Na Bčku ostal jeden hráč z týmu Esuba, ten bol síce získal jeden kill, ale okamžite bol refragnutý a retakeovať Bčkový side v situácii 2v3 je extrémne komplikovaná vec, pretože je tam miliarda priestorov, kde sa dá schovať z pohľadu teroristov, takže za mňa táto práca, toto kolo z týmu Glor bolo naozaj veľmi sympatické a možno, že aj toto bude jedno z tých kol, ktoré Kenny nám nakoniec rozoberie na elektronickej tuške. Ale zatiaľ, ak takto by Glor pokračovali, tak si myslím, že niečo z tohto bude. Ale obávam sa, že to bolo jedno z takých tých zábleskov alebo výstrelov do tmy, ktoré boli naozaj úspešné a ďalšie kola už nebudú vyzerať takto sympaticky, nebudú vyzerať takto pekne. Ja vzhľadom na to, že SUB asi teraz mu asi dá výrazne väčší pozor na rôzne fejky a podobné veci, ktoré už od Glor budú očakávať, na ktoré sme napríklad na Engine nemali ani šancu vidieť. Ani len pokus o ničo, takéto tam nebolo. A v tomto momente rozhodnané Ačko, dvojica hráčov SUB je na mide veľmi agresívne. Takže Ačkový site o niečo oslabený, v tomto momente Savana dostala nepríjemný molotov pod nohy, blok istú však ešte stále kríde do sajtu. Ten si snáď sám hodil molotov, teda smoke, hneď pred seba, aby sa trošku dokázal braniť v 3v4 situácii. Tam som tá bomba, hneď na to, blok ist skúšal niečo vymyslieť, ale SMK ho dokázal odchytiť 3v3. Opäť raz kolo sympatické z pohľadu týmu Glor. Vidíme ako Esuba bude schopná vyriešiť tento retake, nemajú však žiadne smogy, to je pre nich obrovský problém, defuse kity tam sú na Pechinovi. Na druhej strane taktiež granáty nie sú, avšak Glor sa potrebujú prioritne schovovať a zdržiavať čas, čo sa im zatiaľ naozaj veľmi dobre darí. SMK na Tetrise, ten nemá práve najlepšiu pozíciu, momentálne je aj odchytený Lukom, Shinky však získava kill na Twista, Stav pomáha, ale bomba je defuznutá!
Pechín využíva veľmi zle položenú bombu. Toto je obrovská chyba od Glor. Obrovská chyba, že bomba bola plentnutá práve na takej pozícii, z ktorej to Pechín mohol defúznuť spoza kravice. Toto je prúser. Maličký detailík. A ako veľký rozdiel to urobí? No, no bohužel, tyhle detaily dělají hodně a tentokrát dělají hodně pro Esubu. Ta bere 11. bod, posouvá se zase trošičku dopředu. S Takubem tohle nebude některak slavné, pokud se o něj pokusí. Naopak hráči Gloru ti budou v pohodě. Jestli Esuba musí rozmyslet, co s tím bude dělat, já předpokládám, že to bude spíš jenom nějaký zase srovnání ekonomiky a nechají to být. Ale třeba se i naštvou a zkusí to. Ještě jednou otevíračka od Luka, pak tady přišel další kill, ale podstatný byl ten Diffuse, který přišel z druhé strany. Opravdu na to se nemohli kluci tak dobře podívat, protože jak vidíte sami, Pechín to tam diffuzoval, nebyl vůbec pozorovaný ani ze zhora, ani ze spoda. A nešlo no, nic, pak tam nebyl Šinky čas. Maximálně Šinky tam viděl na všechno ty draty, ale nemal jako Pechín na zabít. No. A stav z baráku ho neviděl vůbec. Bohužiaľ, obrovská škoda, že Glor si práve takéto kolo, ktoré je naozaj veľmi sympatické kolo, ktoré zahrali a dokonca dostali do výhodnej situácie 2-1 na konci kola, tak iba kvôli tomu, že plen bol položený o pár centimetrov viac na CT spawn, ako by mal byť, tak iba kvôli tomu to dokázal Pechín defilnúť bombu. No. Jdeme na to, 11-8. Zatím pořád hratelný výsledek pro oba dva týmy. Hráči jsou by se nakonec rozhodli, že půjdou do nákupu. Nakupují doplna, jsou to dvě skautky, jsou to dvě M4 a SMGčko, takže žádná vyčkávaná. A už to přináší ovoce, první killy padají od nich, Spexo, KB leží na zemi, stav Šinky a SMK tedy pouze ve třech. To je nepříjemná zpráva, takovéhle kola by se neměly až tak snadno podceňovat, aby v prvních pár sekundách napadaly killy pro soupeře. A tak to by nebyl Bogis, aby se skalku nedával killy, že jo? Možná jeho nejoblíbenější zbraň, kdo ví? Kromě vypach, které kolikrát držet nemůže. Teď sledujeme Shinkyho v jeho postupu z druhé strany s identickou zbraní. Pardon, on drží vypo, on nebude muset tak rychle flikovat hlavičky, ale může si dovolit trefit samozřejmě jakýkoliv dobrý úhel svého soupeře. A tenhle granát by mohl bolet. A taky bude, za 50 pro oba dva, Shinky, SMK jsou hodně hodně omezení na životech a už teď je ten postup hrozně nebezpečný. Tady se bojím, že se za chvilinku budeme koukat na skóre 12-8 pro Esubu a hlavně na nemožnost nákupu z druhé strany, protože Glor jsou na tom limitu. Teď je to jenom o čase, jestli do toho vůbec půjdou a hlavně jestli si něco savenou, protože stavne dopředu, ten se nepolídá off angle Luka, Luko tohle zahrál šikovně, zase je to takový neočekávaný od soupeře, že se tady dlouho nic dít nebude, proč by se tam potom měl koukat samozřejmě, ale takzvaně poctivě vykempeno. No a 10 sekund do konce, dva hráči savenou, that's it, kolem toho možná i force od Gloru bych ho viděl, ale kdo ví. Oni jsou schopni si to přiforsovat a zkusit to zahrát, ale zase jako já si myslím, že teď je to nesmysl, teď je potřeba trošku pracovat s tou ekonomikou. No, no možno platí, že čím slabší nákup proti sobě, tím větší šance na výhru. Alebo aspoň dnes to tak celo vyzerá. No, Tech9, Deagle. Pár granátov, vesty. Relativně hratelné. Zvlášť teda ak Shinky a SMK niečo dokážu trafiť. No a rozbeh trojici hráčov do pekla. Rozbeh dvojici smerom na bečkový side to bude ale fake. Rozhodené dva granáty, Pechín však bude robiť obrovskú prácu. A dokonca ešte dvojica hráčov tam ide spod lesu, takže myslím si, že Esuba toto kolo má opäť raz veľmi rýchlo vyriešené pre seba. Hoci je to bomba, ktorá sa bude plantovať na ačkový side a myslím, že bude sa bude plantovať bez problémov. Nebude, pretože je tu Savana v jungle. Úplne osamostatnený, zabíja dokonca dvoch hráčov, ktorí sa obaja pozerali pod barák. A nakoniec clean and easy. Esuba absolútne žiadnu šancu nedala svojmu oponentovi. Aj napriek tomu, že tam prišiel nejaký nákup, aj napriek tomu, že bol relatívne dosť granátov. Tak, bez šance, jednoducho Savana nepustil nikoho na ačkový site. Trošku ma prekvapilo, že tam nebola komunikácia toho, ako a ako sa budú pozerať hráči po tom ačkovom site. Takže obaja, myslím, že pozerali smerom do site, respektíve jeden pozeral pod barák, druhý do site.
Tak, Lorta ešte budú skúšať, berú si v tomto momente taktickú pauzu, samozrejme financie nakúmať budú, okrem Samka, ten na tom je trošku horšie. Zvyšok však si myslím, že bez problémov Kalachia a Granáty bude mať, ale aj tak to už iba tri kola, ktoré sa budú deliať od víťazstva a ak len, ak Lor získajú aspoň jedno kolo, tak aj to si myslím, že vzhľadom na doterajší priebeh tohto zápasu alebo tejto série, tak bude asi nad nejaké očakávania. Taky se bojím, že tady už opravdu Esuba chce jít za svým úspěchem, zakončit to a netrápit se zbytečně na mapě třetí nebo tak, protože k tomu mají dobré predispozice. A opravdu to, jak působí prostě herně, tak je daleko příjemnější, než co zatím předvedli hráči Glouru. Ti ale tady rozhodně si šli spravit chuť oproti první mapě, je to daleko lepší podívaná i z jejich podání. Kily padají, ty situace kolikrát nejsou úplně špatné, ale pořád tam něco chybí. Něco, co by mělo právě takovéhle týmy zaskočit a připravit je o mapu. Sledujeme Luka. Ten se malinko pohlídal případný rush, nic se neděje. Hodí si defenzivní smoke do konektoru a bude chvíli vyčkávat. Dokonce tam má malý one way, ze kterého může něco případně těžit. SMK Molotov by měl vyhnat blogy se z pozice, ten ještě uštědřil obrovský damage a možná to Hčko bude stát život SMK, pěkně zahrán od blogy se, co si tady dovolil v těch nepříjemných Molotovech kolem sebe. Je vidět, že v tom okně se opravdu umí vyžívat a velice dobře to zahrál. Luko pokračuje na Spexa, to je další kill, tam refrakt přišel pouze na Pechina. A teď jsou to zase takové ty aimovky individuálních hráčů, kteří se jdou dopředu za sajtem. Shinky kontrolující Ačko, přidál se na pochod i KB. Ale spát se tam stejně tak dobře kouká stav, který může mít malý rozhled. Jenomže hráči sobě vědí moc dobře, co tady jde. Tři jsou připraveni na sajtě. Lurku je nám dozad pomalinku twist, který se kdykoliv zapojí. Teď je to jenom otázka času, kdy bude mít tu příležitost. Kily nepadají až teď. Luko trefuje hlavu Shinky, mu pokračuje na stafa. Bomba ale položena KB s 34. Padne stejně tak rukou Luka. 14 je na světě a hráči sobě se opravdu ničím zaskočit nenechají. Položená bomba, aspoň něco, nějaké malé finance. Jenomže Glouru to za stolik nepřinese, tady už jde opravdu hodně o ty body, které jim chybí. Nákup samozřejmě uvidíme, nicméně Esuba má daleko hratelnější 16 za malinkou chvilku, než jejich soupeř, který vůbec bude rád, jestli se dostane k nějaké té 15 ze své strany. Tady Lukova práce, předtím, než se vůbec položilo. Nebo taktické pauze, nič velmi Glouru nevymysleli, respektive pokus. Ktorý malý, tak bol zneškodený, hlavne blogy som. No a čo vy myslíte teraz? Trojica hráčov veľmi rýchlo to smerom na mid, ale tu je Luko agresívny, ktorý ide dopredu, pomáhaj mu spoluhráči s flashom, ale Luko nebol úspešný, nedokázal zabiť KB ho, toho stalo život nakoniec. Ale teraz je tu twist na bečkovom site, tento predsa on zachraňuje bez nejakých väčších problémov, hoci je tam úplne osamostatnený. Pechin by mohol teraz získať ešte ďalší kill na mide. Tak nie. To bol, neviem kto tam bol, Savana tam bol. Ale medzi tým sa Esuba trošku rozpadla. Glor v 2v1 situácii, nakoniec budú točiť smerom na bečkový site, bomba v tomto momente už položená, takže už sa budú iba kryť pred potenciálnym retakeom od jedného jediného strelca, a to tým toho práve najmladšieho strelca, alebo teda najnovšieho prírastku v týme Esuby. Ten do toho samozrejme pôjde, pretože financie u nich sú. Môže si to dovoliť, môže bez problémov stratiť svoju zbraň. Nebude to až taká veľká škoda a majú keď tak v prípadnej rezerve aj dostatok kôl. Pozrie sa na auto. Nakoniec je to Spexo, ktorý sa na neho pozrie rýchlejšie. Myslím si, že Sabana možno už bol až tak blízko, že mu trčala zbraň, takže aj kvôli tomu to Spexo píkol. Predsa len ešte jedno kolo, minimálne, si Glor pripíšu na svoje konto, možno to bude posledné, možno nie, uvidíme, Esuba na nákup mať bude. A nákup bude samozrejme dostatočný a viac než dobrý. Dala nám je tu obrovská škoda od Luka, ktorý nedokázal získať ani ten kill. Aj napriek tomu, že mu prišiel veľmi dobrý flash od svojich spoluhráčov, tak on jednoducho strieľal. Na KB-ho myslel si, že už je mŕtvý, tak prestal strieľať a bohužiaľ KB mu ostalo málo HP. Tak, tady to nevyšlo o něco malinko. Ale to vůbec nevadí, Glor mají aspoň víc příležitostí na to dotahovat a pořád můžou tlačit. Teď je to další klíčový nákup, který drží. Teď by Esuba mohla dosáhnout na lehkou 15 a pak by měla o to snažší cestu za případnou 16, kdyby Glor neměli s čím pracovat.
Ale oni sami mají trošku v risku svoji vlastní ekonomiku, čímž by naopak Glor mohli poslat do pár bodů navíc a zase dramatizovat závěr celé druhé mapy, která buď bude ukončující, anebo tou, která rozjede mapu třetí. I to je pořád příležitost, přece jenom sledujeme tady BO3 série, tady se nehraje na mapy dvě, ale podle toho, jak se vyvine samotný zápas, tam to může nabídnout podívanou klidně na tu třetí. Samaná se stavem první dva souboje, které proběhly trade za trade. 50 sekund dokonce, hráči jako Twist a Spexo se opět střetli. Pokračuje Luko, který polídal konektor a teď už mu na aim naběhnou možná hned dva hráči. První utilita padla, malinko nahitovala Staffa s Kabeem, který se musel dostat hlavně k sajtě. Luko potřebovala podporu. Z druhé strany musí přiběhnout Twist, jo. Případně nějakým způsobem namotivuje k tomu postupu dopředu. Luko jenom hlídá ten angle, aby mu nikdo neutekl na CT, o tom by měl vědět, že zatím je pokryto. Trošku tuší tu pozici soupeře. Nevím, jestli bude někoho očekávat na Tetrisu. Vypadá to, že ano, že si nejsou hráči úplně jistí a teď už vědí a bohužel pro KBO to nebyl top angle, který se mohl vybrat. Pro Luka to bylo až moc snadné, si tady najít i svůj druhý frag. Diffusky k dispozici má, AKčka pozbíral. Takže 15 boty na světě. S položenou bombou tam budou ale větší šance na to, že si kluci dobře nakoupí a Glor ještě můžou tlačit. Ještě můžou dělat ten bordel a pořád tam je šance na to, že odrazí případný 16 bod soupeři. Je to malá šance, těžká šance, ale nenehratelná vzhledem tomu, že opravdu pro Glor tady není nic jiného, než že nemají co ztratit v takovém zápase. No ještě jednu taktickou taktická pauza. Opět raz Glor. Team Glor. Ale to už asi nepomůže. To naozaj to jedno kolo, kde nebol práve najoptimálnejší plant, že to bolo posunuté pár centimetrov dozadu a pechnúť ako tomu defuzol. Tak si myslím, že bolo to už úplne zlomové kolo, kde jednoducho Glor stratil jednak nejakú mentalitu. Bolo to vlastne druhé veľmi pekné kolo po sebe, ale druhé veľmi pekné kolo v rade, ktoré oni urobili, ale takýto maličký detail ich to celé stál. Ja verím, že už tam boli obrovské hypovačky na tým spiku a že tam po sebe kričali nájsť, keď vlastne dokázali tú situáciu otočiť do 2v1. Ale tak málo stačilo na to, aby sa už v podstate Glor nedokázali vrátiť späť do zápasu. Od toho momentu no, 10 sekúnd. Získané 3 kola. Jedna jediné, tam Glor ešte dokázal získať, aj to bolo opäť, myslím si, že trošku chybí Esuby, keď Luko vlastne na tom ide. To sme mohli vidieť, ako tam Luko trošku pofejdil. Neviem úplne, čo sa tam stalo s ďalšími hráčmi, pretože aj Pechin, ktorý to refragol, tak bol potom následne mŕtvy, keď som si ešte nejak myslel, že žije. Každopádne Esuba a teraz má možnosť ukončiť už túto sériu zo skore 2-0 a konečne si oddychnúť. Luko. Videl vybiehajúceho hráča spod lesu, ale nedokázal ho zabiť, takže SMK toto využíval svoj prospech. Je tu však blogis vypustovaný, teda vypustený na shorte. A získava 1 kill na KBO, veľmi pekný reflex. A flickshot, ktorý posiela. Pekým taktiež na shorte, v tomto momente je odhalený. Stále však nažive. Glor sa pohybujú v trojici, kolom idú. Štvrtý hráč s bombou, ide aktuálne do bečkového baraku. Bečko momentálne z pohľadu SUV je viac menej pustené, jediný čo tam je taký Twist, ktorý by sa tam mal nachádzať dokonca s auto snajperkou v kuchyni. Spexo odnašiel, teraz veľmi pekne pechina. Absolútne pechne očakával, že by niekto mohol byť takto vybustovaný v okne. Takže o mnoho výhodnejšia situácia pre Glor a taktiež blogis, ten má iba 3 healthy v tomto momente. To už pre SUV nevyzerá to najlepšie, ale ešte stále sa to dá zachrániť, predsa len blogis má na sebe aj vipo. Čo mu určite pomôže k tým jeho 3 HP. No vidíme čo, Twist, pretože ten so svojou autosnajperkou momentálne drží Bčko. Jeden kill už získal, očakáva aj potenciálny útok z kuchyne, je k tomu veľmi dobre schovaný. A toto timing, hra v jeho neprospech, Bogy síce so svojimi 3 HP získava jeden kill. Ale Twist momentálne padá, takže toto už vyzerá na ďalšie kolo pre Glor, pretože bloky z 3 HP, neviem, že do toho pôjde, že naberá odvahu, aby išiel retakovať zvážaj, pretože Esuba nemá financie, takže save, kde bude platne do ďalšieho kola. Určite dosť pomôže. Tak predsa len, Glor sa ešte držia, ešte to nechcú úplne zahodiť, ešte to nechcú vzdať. Stále bojujú aj o posledný bodík.
Priesu a momentálne potrebuje k tomu, aby vyhrali celú túto sériu 2-0. Dobre nabejte, ne? Nabloží sa. To slovo nebude až ani na jednu, ani na druhú stranu. A Sarada by mohol získať nakoniec túto autolamu späť. Ne, neberie ju. Necháme ju tam ležať. Takom drahá zbraň na to, aby ste ju možno takto nechali na mieste. Každopádne myslím si, že SUB je určite potešená z toho, že si túto zbraň odnesie Glor do ďalšieho kola. No, 15-9, jako pořád to ještě není zakončené, 10. bod přistává na kontě Glor právě teď, díky posledním killům, které tam dokázali kluci pozbírat. A teď mají větší šance na to, že ještě připíšou pár bodů navíc, jenomže pořád se tady bavíme o tom, že případné prodloužení by tady stále mohlo stát život, ale je to celé k SUB, který se samozřejmě nebude chtít do žádného prodloužení ani pouštět. Přeci jenom kluci už mají neúplně ideální náladu z toho prvního duelu, který dneska svedli, kde se jim nepodařilo zakončit stejnou mapu úspěšně. A věřím, že tady se to uniknout prostě nenechají. Devič na SMK, který ještě skočil na chvilinkou do Molotovu, mu evidentně nevadí k tomu, aby poslal kill na Pechina. Pěknou hlavou. Teď srovnává stav utkání na 3v3. Další souboj přijde pro Trista, ten se rozhodl, že půjde dopředu. Stav SMK ale nachází rychlé killa, teď všechno musí klačnout Savana, pokud chce zakončit teď a tady. Ta bomba ještě není položena, lineup, který přichází od soupeřů nakonec bude stačit. Savana nachází ty poslední dva killy a máme ukončeno. 16. bod tedy bere SUB pro sebe, za stavu 16-10 berou také druhou mapu. A tady v tomhle duelu neměli zas takový problém. Přece jenom to skoro nebylo špatné, tady už se Glor ukázali v jejich kvalitě. Ale přesto jako za mě prostě byl úplně fatální ten pick Enchno, který pokračoval už ve třetím duelu v řadě. No jednoznačně ta druhá mapa byla opoznaně lepší a právě může být, že jednoducho z nich opadlo taká ta nervozita. Z prvé mapy už to vyzeralo jako úplně jiný celok, na prvé mapě nebyli schopni v podstatě nič vymyslet, alebo báli se robit individuální play a tak ďalej. Na druhé mapě to bylo úplně jinak. No, čo mě naozaj zajímá a poprosil by som, či už Kenny alebo Kennedyho, aby sa spýtali našich dnešných účastníkov, ako to vlastne vyzeralo na tom večerný tour, kto tam konkrétne bol in-game leader v týme Glor, alebo respektíve aké zmeny tam nastali, pretože to, čo sme dneska videli na mape Ancient, tak to vyzeralo ako pokus o tímovú hru, ale absolútne neúspešný. Tomu asi niečo viac dodať. Na mape Mirage sa mi výrazne páčilo, výrazne viac páčilo ich prevedenie. Stále to však nebolo dostatočné, stále je vidno, že jednoducho tam nie je dostatok skúsenosti, že ešte nejaké veci tam chýbajú na to, aby mohli konkurovať aj týmom ako je SUB. Je to tak, nás se teda bude spíš asi teď zajímat náš analyzér, který nám k tomu řekne trošku víc, takže zůstaňte s námi a půjdeme také do posledního duelu dnešního večera. Hra nikdy nekončí. Big Shock. Shock yourself. Když se vám stane cokoliv, určitě oceníte rychlé vyzvednutí u nás v Datartu. Vše, co potřebujete, vám na prodejně nachystáme už do 30 minut od objednání. A navíc úplně zdarma. Prostě vyzvednutí rychlostí světla. My tomu říkáme Rychlart. Datart. Inspirace a tipy, na co sázet, ti přináší Tipsport. Komunita sázkařů.
Jak se zlepšit v CS-ku ti neporadíme, ale jak zhodnocovat peníze, ano. Víš, že můžeš efektivně investovat už od částky 500 korun měsíčně, aby sis mohl koupit nabušenou herní mašinu nebo vlastní káru, abys nebyl u rodičů a mohl přemýšlet o vlastním bydlení, nebo abys časem získal finanční nezávislost. Výhodou je začít včas. Chceš poradit? www.partners.cz. Pohodička, televizka, prima cool, hlavně v klidu a nerušeně. KFC rozvoz, šťavnaté kuřecí kousky až domů. Tím rozborem druhého utkání eSuba versus Glory nakonec 16-10 na Miráži. Vyrovnanější úvod, ale opět eSuba potvrdila roli favorita v tomto duelu, v této BO trojce a nepřekvapivě vítězí. A spravila si tak trošku chuť. No a my hnedka na začátek vůbec nebudeme zdržovat, protože jsme trošku ve skluzu a půjdeme na rozhovor se samotnými aktéry zápasu. Máme tady Šinkyho a Blogise. Ahoj pánové, Blogis, velká gratulace. Na začátek se zeptám, slyšíme se? Ahoj, čau, slyšíme. Tak já vykopnu otázku do tábora Glory, protože nás tady zaujal ta vlastně pickban fáze hnedka na začátku. Vy jste pikli Enchant, jaký to byl důvod, protože jak je známo, tak eSuba tuhle mapu velmi umí, takže věřili jste si tady na eSubu, nebo proč Enchant, na kterém jste nakonec podlehli 5-16? My nic neslyšíme, Šinky, možná. Asi se smutnul možná, neslyšíme tě teďka. To nevadí, Šinky by určitě řekl, že měli určitě v plánu je překvapit. Bohužel jim to úplně nevyšlo. Směje se tam, takže se mnou souhlasí. Jo, teďka říká, že chtěli vymazat úplně. Jo. Že chtěli úplně to vymazat ze hry Blogise, ale nepovedlo se prej. Takže nakonec to nevyšlo. A už se slyšíme. No tak vítaj. Zopakuju rychle otázku, pick Enchant, věřili jste si na eSubu, nebo proč vlastně tady byl ten pick, který se nakonec tak, to víme, že nepovedl, 5-16? Jsme se tady domluvili s klukama, že na tom mečereturu jsme to zahráli jako úctihodně, takže to zkusíme znova a teď jsme dostali tak jako takovej hunt, no, takže tak. Pane se, já jsem tam potom viděl, myslím, že to bylo, určitě to bylo konkrétně u tebe, bylo už to 10-15, myslím, měli jste tam nějakou taktickou pauzu, ty už jsi měl hlavu dole, bylo to už potom vlastně po té BO, po těch dvou mapách prostě jako zmar, že už si nevěřil, že byste to mohli otočit, nebo prostě nevěděli jste, jak na eSubu tady právě za tu stranu poslední. Ne, tak já jsem poslouchal, co říkal Spexo a SMK, jakože co bychom mohli udělat, padl kol, zvedl jsem hlavu a šel jsem hrát. To nebylo tak, že jsem byl zklamaný z té hry nebo tak. No, vypadalo to. Tak Blogis, teďka na tebe otázka taky. Ty jsi exceloval na Enchantu, je to tvoje oblíbená mapa, nebo to tady prostě dneska padalo? No, to je tak oblíbená mapa nás všech asi ve sobě, takže dneska to padalo mně, většinou to padá někomu jinému, takže ne, to šlo spíš o tom, že my chodili do rány. Když bys tak Blogis jako shrnul celý ten den, máte za sebou dva zápasy, ten první se nevyvedl tak úplně podle představ, tak spravili jste si tady chuť a je to předzvěst dobrých výkonů do dalších zápasů, nebo odcházíte furt tak trošku s hlavou dolů po dnešku a s pokorou, že je potřeba zabrat a ta desátá kůliga nebude úplně tak jednoduchá? No, tak asi nás to mrzí, jakože ten zápas je klad, ale tak nedá se nic dělat. My jsme na tohle fakt zvyklí, my takhle začínáme každou kuligu, takže si myslím, že nevím, nějak se nebojím o to, že bychom nepostoupili do toho playoff. Šiky, mě by zajímalo, jak vlastně vypadá tvoje individuální příprava před každým oficiálním zápase a jestli jako tým se třeba nějak rozehráváte, jestli dáváte jeden practice nebo vstupujete do toho zápasu bez žádného jako týmového hraní předtím. Klasika deathmatch, den předtím si dáme practice a tak. Den předtím nebo hodinu předtím?
No den, občas se jdou si u pivka a rozeberou si. A ještě k těm pauzám. Mě by zajímalo, vy se na Miráži měli 3 pauzy. Mě by zajímalo, jak vlastně probíhá vaše taktické nějaké rozhodnutí, nebo kdo to tam vede, spíš SMK nebo Spexo říká, že se máte uklidnit, nebo máte i různý názory, nikdo jiný? Tak hlavně ten Spexo, tam, když něco uděláme v tom kole špatně, tak nám to jako řekne, že tohle jste udělali špatně, příště to udělejte líp, a aby jsme si uvědomili tu chybu a poví nám, co máme udělat další kolo a takhle. A SMK to nějak doplní. Super, díky. Blogis, tobě gratuluju. A chci se ti zeptat, dneska to bylo 6 hodin, co jste hráli. Jak si udržuješ nějakou jako energii, nebo co třeba jíš, nebo jak vypadá, jíš vůbec něco, nebo piješ jenom Red Bulli, nebo kafe? Chtěl říct Big Shock. Chtěl jsem říct Big Shocky. nejedl jsem teď vůbec, takže... Celý 6 hodin nejedl. Ne, nestíhali jsme, hráli jsme prac, ještě nejsme šli hrát, ať to nepodceníme, bohužel to moc nepomohlo ten prac, takže ještě jsem nejet a jdu se najíst, napít, už tady umírám za počítačem, jo. Už to bylo dlouho. Já se zeptám, je to i trošičku, že jsi pořád třeba lehce nervózní při těch zápasech, že právě ten hlad to přebije? No, tak to vůbec asi, já si myslím, že adrenalin tam nehraje roli vůbec nic takovýho. Jo, tak to asi je u těch oficiálů, ale tak něco máme už odehrané, takže nějaký stres nebo tak by neměl být na naší straně, ale nevím, no. Většinou nejsme zvyklí hrát takhle 2 BO3 hned po sobě, bohužel to tak vyšlo, jsme vlastně za to si mohli trošku sami, že jsme to tak chtěli, takže nemůžeme si stěžovat, ale už to bylo moc, tu poslední mapu už šlo cítit, že všichni to mají plné zuby. Ono to taky Berte vidí za blogy, se on se ani nestačil uslat dneska, jak do toho vlítnul, do toho celého dne. To je takže pravda, blogy prostě byl plně připraven hned. Je to časově náročný. Dobře, pánové, já už jenom takovou odlehčující otázku. Je to pro vás rozdíl hrát takhle v létě teplo, potěj se vám víc ruce, nebo viděli byste se radši někdy u moře, třeba Šinky, ty si dlouho nemluvil. Oproti tak samozřejmě jako zbytku sezóny podzim, jaro, že jo, zima. Tak jako je jasný, že v tom pokoji je vedro, otevřu si okno otevřený. Jasný. A kdo je všechno? Trošku zapařenej už seš vypadáš, já to vidím na tebe. Ještě mám, prosím tě, blogis, než odpovíš, že moje vedro. Mě by zamlal blogis, jak by si vlastně srovnal tyto dva týmy, tyto dva line-upy, ve kterých si hrál, teď jak máte tento nový line-up. Už si zmiňoval, že máte prostě lepší firepower. Cítíš něco, že vám oproti tomu druhému týmu, co jste měli, chybí? Nebo k čemu se jako stále snažíte jako dopracovat? Možná ty zkušenosti trošku, nebo ne úplně zkušenosti, jako Pechin je vyhraný a Savi taky víceméně, ale nevím, no, musíme si zvyknout na sebe, na ty oficiály, je to trošku jiné tempo, co si dovolit, co si nedovolit, jak hrát a tak dále, takže si myslím, že spíš jako ta souhra, jinak jo. Já jsem spokojený s klukama, myslím, že všichni jsme tak nějak spokojení a bereme to jako upgrade té sestavy. Super, díky všem. Dobrá, borci, tak my vám děkujeme za obsáhlý rozhovor. Blogy s vám tedy gratulujeme k dnes uzmutým 5 bodům a Šinky, vám hodně štěstí do dalších bojů, ať to konečně prolomíte. 4 body, omlouvám se, tady mám pokyn, takže blogy 4. Vlastně vy jste prohráli, já jsem vás viděl jako vyhraný. Takže 4 body, gratulace. Mějte se hezky a pěkný zbytek nedělního večera. Čau, čau. Díky, užívejte zbytek. Ne? Čauko. Čau, čau. Zdar a sílu do dalších zápasů. Blogis vypadal velmi unaveně. Byl, tak to je jasný, hraješ, ty to znáš, ne? 5 hodin u počítače, to právě už znáš těch letech. Blogis nebude nejmladší asi. Jako nejmladší, myslíš, jako, že no, vypadá tak 48. na 20 minimálně. Ne, jo, jako bude jemu myslím 21, 22, stejně starý jak já, 21, nějak 22. No ale co se to už je skoro důchod, kámo, takovej. Právě. Tak nebo kolik je Oscarovi třeba? Vidíš mě, 48 myslím. Jo. Ale co se vlastně týká, co se týká jako Blogise, tak nebo vlastně těch her, když takhle hrajete dvě obě trojky za sebou, tak si musíte nějak rozvrhnout to jídlo, protože fakt už je to potom vyčerpaní a jde to znát na té hře, už to chcete ukončit, už to chcete mít za sebou a blogy zase si nestihl dneska nic udělat a... Nestihl ale nakonec nic udělat, tím bych to ukončil. Můžeme to ukončit. No a prostě chápu, že prostě už chtěl skončit s rozhovorem. No a... Asi posledních pár slov k tomuto duelu Glory tedy mají 0-6, takže jak k tomu přistoupit do dalších bojů.
Oni asi to berou jako hlavně zkušenost s první kůligou. Myslím si, že tady hlavně sbírají ty zkušenosti, takže uvidíme v dalších zápasech. Se na ně vlastně moc těším, protože už nemají co ztratit. Ale nutno říct, že cítím, jako kdyby Glor se zlepšovali s každou BO3 sbírají zkušenosti a určitě právě Spexo si zvyká na ten playstyle proti právě takovým týmům, jako je Esuba, jako je Dynamo, jako nebo jako jsou Sampy. Takže myslím si, že v průběhu ještě dalších zápasů nám ukážou, že ten potenciál v nich určitě je. Ty jsi vzal slovo Blogisovi. Bylo mu teda teplo? Tak jako komu nevypadal moc spocenej, ale. Tak Blogis to filtroval v té hře, tam byl spocenej až ne. Ne, já nevím. Používají třeba hráči nějaký speciální myši, třeba protiskluzový. Promiň, to už je jako i můj mím, protože se ptám vždycky na ovladačích, jestli mají nějaké nesmeky, protože mě vždycky kloužou ruce z kontrolerů. Ne, ale jako třeba někdo, když má... Vím, že třeba takový Xantares šel na... Pokud neznáte, to je jeden z nejlepších tureckých hráčů a hraje právě za Bik, nebo hrál, to teď nevím. Ale je dobrý, sakra dobrý. A on právě šel na operaci s tím, že se mu hodně potily ruce. Což jako, fakt extrém, žázy. Že jako když máte nějakou jako velkou senzitivitu, tak právě vám to určitě jako v tom hraje nějakou roli. Ale co z mých zkušeností tak vím, tak Neovi se strašně potili ruce a Neo používá vždycky ručník na ten pod, vždycky se utře ty vole celé ruce a řekne hoši, mě teďka zabil někdo, protože jsem se zrovna utíral, takže to byl takový typický jako Neo. Já se nemusí ani sprchovat pak po zápase. No. Vlastně to pro... Oni by možná hráči potřebovali sami už v těch týmech svého doktora, protože to už je trošičku karpálky, potní žlázy, už tady slyšíme. Tak ale to je to tak, ale všechny týmy to teda snad jako většina těch lepších týmů mají na to lidi, kteří právě kompenzují a ukazují takový cviky těm hráčům, aby se právě tohle takovým nestávalo. Takovým míčkem třeba. Třeba nebo jako... Ale dobrý. Pojďme na další zápas, protože... A tak nebo se podíváme ještě na tabulku. Já jsem totiž spletl, že Esuba dneska brala 5 bodů, protože jsem jim tam chtěl dát ten bod ještě za to Dynamo Eklot, ale Dynamo Eklot vítězí, takže velký posun až na 4. místo, aktuálně do top 4 se dostává. No ale Sampy Tipsport a Enterprise před dnešním zápasem jdou do něj z prvních dvou pozic. Takže tady máme zápas prvních dvou týmů. Je to samozřejmě trošku v uvozovkách, protože Erines, Entropic, Defeater se ještě do boje vůbec nedostali. Úplně na dně tabulky je Glore. Minus 41 plus minus. Tak, jiný, to je nic moc. Ne, tak už jsme zmiňovali, Glor tady jsou skrze ty zkušenosti, jsou to vlastně hráči, kteří studují na vysoké škole, když jsou teďka prázdniny, tak na to moc nemají čas a jejich jako cílem je fakt se udržet a společně se za nějaký jako krátký čas zlepšovat, takže myslím si, že se s tím nedělají úplně nějakou velkou hlavu. Je to nový, je potřeba, aby si to sedlo. No ale my už